Tak může být minuta dlouhá někdy, že jo? Tak teď. Teď je 22.00. Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám na dalším večeru z cyklu Komédia a ne Intermediální integrál. Je tu někdo, kdo tu ještě nikdy nebyl? Většina z vás. Tak já jenom stručně tady vysvětlím, o co jde. Jak už ten název naznačuje, co média, nebo spojená média, nebo intermediální integrál, tak je to takový pořad, není to divadlo, je to spíš beseda, povídání, kdy si sem zvu různé hosty, většinou vědce, ale nejenom i muzikanty, žurnalisty, i jsem tu měl politika, novináře, a snažíme se jaksi nahlédnout do hloubky toho odvětví nebo toho oboru, co ten člověk dělá. Nejsou to veselé historky z natáčení, i když humor je vítán, ale zároveň to není ani přednáška. Je to opravdu takový pokus se ponořit do té tematiky. Svědomím, že všichni žijeme v jednom světě, tak proto intermediální integrál, že se snažíme nějak, jako já, aspoň já, mě to zajímá o nějaké zpropojení, že i opravdu vědec nebo fyzik, chemik, ale i hudební skladatel, vlastně žijeme v tom též a má to někde nějaký jeden společný jmenovatel. V této sezóně, kdy slaví divadlo 30 let, jsme se rozhodli, že si sem budu zvát lidi, kteří jsou nějakým významným způsobem propojeni s Davidským divadlem, ať už jim prošli, nebo stále v něm jsou. Byl tady už Ivan Trojan, Mirek Robot, Eva Suková, Petr Zelenka, a přijdou další, Martin Chocholoušek, scénograf. Dneska měla tu být Veronika Kekubařová a bohužel, jak jsem omluvil, není tu, ale je tu Klára Melíšková, moje kolegyně herečka. Vítám. Děkuji, že přijela pozvání. Já taky děkuji. Klára je totiž z hereckého souboru vlastně služebně, nebo jedna z tří, myslím, služebně nejstarších, že skutečně je v souboru 25 let, nebo už 26. sezónu. Davidské divadlo zahájilo svou činnost v roce 92. 4 sezóny tady byl jiný soubor pod vedením Jana Borny. Víceméně všichni odešli potom do divadla v Dlouhé a tady začala nová éra pod vedením Mirka Krobota a právě Klára přišla s ním. To nám ona sama vysvětlí, jak to tedy bylo. Samozřejmě máte po celý večer možnost se na cokoliv Kláry zeptat, případně i na Veroniku nebo na divadlo. Budeme se bavit prostě o Davidském divadle, o herectví, o tom, co s tím všechno souvisí, takže nebojte se ptát, já na vás koukám, stačí, když zvednete ruku, dostanete slovo. Doufám, že spolu strávíme hezký večer. Většinou to je tak, že je hodina, pauza hodina, takže takhle nějak to proběhne. No a už to asi nebudu protahovat a zeptám se Kláry rovnou, jak to vlastně pro tebe začalo, jak jsi se dostala do Davidského divadla, jak to začalo? No, my jsme byli ročník na katedře alternativního a loutkového divadla, kde jsme věděli, že v prvním každý půl roku se nám tam měnili pedagogové. A my jsme první půl rok dostali právě Honzu Bornu, který vedl ročník před námi, nebo lidi, kteří byli tady v divadle před námi, od toho 92. do 96. A druhou půlku jsme dělali s Mirkem Krobotem. A v té době to bylo na katedře na té alterně tak, že ty ročníky, ty děcka, těch 10 dětí, co tam studovalo, neměli svoje ročníkové vedoucí. A teprve od nás se to začalo praktikovat, že každý ten ročník, který byl přijat, tak dostal svého ročníkového vedoucí, který byl s těmi dětmi. Ty říkáš dětmi, jsou studenti. Mluvím o vysoké škole, proto.
Pro mě jsou všichni děcka. A, takže, a, že se to začalo praktikovat tak, že každý ten ročník bude mít svého ročníkového vedoucího na 4 roky a ten jim bude vymýšlet studijní plán, koho budou každý ten semestr, to znamená půl roku, vždycky mít. A my jsme si oblíbili strašně Mirka Krobota a začali jsme taky vyvíjet tlak na vedení, aby jsme dostali toho Mirka Krobota, protože podle mě jsme tam všichni byli odpad, který se nedostali na činohru. Takže všichni ne, podle mě všichni ne, ale řekla bych, že 80% ano. Zdenka Volencová a Pavel Žatečka, ty chtěli opravdu dělat loutkové divadlo, což my jsme absolutně prostě nechtěli, my jsme chtěli prostě hrát. A nevzali nás na činohru, tak jsme prostě zůstali aspoň na té Aldě. No a opravdu jsme od druhého ročníku dostali jako ročníkového vedoucího Mirka Krobota a v té době my jsme byli taková jako vyhlášená prima parta, že každý půl rok jsme udělali jedno představení, že jednou to bylo, že jsme se setkali s veršem, potom jsme dělali pantomimu, pak jsme dělali jakoby písničkový představení, potom jsme dělali s loutkama a každý ten půl rok jsme mohli, potom jsme dostali nabídku do divadla v Řeznické, což je takový malý divadlo, kousek od Václavského náměstí, kde jsme mohli opravdu od druhého ročníku začít hrát, což bylo úplně jako úžasný, takže my jsme si mohli už takhle začít jako zkoušet před divákama, tam se vejde kolik, 60 lidí no, 80, asi, no, nebo 80. Takhle nějak, no. Takže opravdu jsme takhle třeba, já nevím, 6x do měsíce jsme si tam mohli už takhle na škole mohli hrát. No a v té době, myslím, už tady soubor pod vedením Honzy Borny dostali nabídku jít do divadla v Dlouhé a Eva Měříčková začala jako čmuchat, kdo by tady mohl být dalším jako nástupcem jako po nich. No a přišla, jako dozvěděli se o nás, nebo už se nějak o nás vědělo, že ten Mirek Robota má takový jako prima kluky a holky a že oni už hrajou takhle v Řeznický a oni nabídli Mirkovi, který byl tenkrát režisérem Národního divadla, tak mu nabídli, jestli s tím naším ročníkem nechce přijít sem do Davidského tvořit nový soubor Davidského divadla. No a ten Mirek zase, což víme, už tady asi říkal, že on se vždycky přál udělat takový divadlo, na který se budou založit divadlo, na který se budou stát fronty, jako byl v 60. letech činoherní klub. No tak jemu se to podle mě taky nějak hodilo do toho, do těch jeho životních záměrů a zeptal se nás teda, co si o to myslíme a my samozřejmě jsme byli úplně nadšený, protože jsme se taky jako představovali, jako jestli budeme rozesílat nějaký svoje jako životopisy, aby nás někde vzali jako do oblastního divadla a takhle už jsme věděli, že ve třetím ročníku představení O milý Kennedyho děti a nebo O milý Budho, což byl taky takový muzikál, který napsal Mirek, už jsme věděli, že je to první představení pro Davidské divadlo, který jsme potom tady jako první představení hráli taky. Takže to bylo úplně jako neuvěřitelný. A postupně se to vycizelovalo, že jsme začínali jako ten ročník, plus přibyli Ivan Trojan, Lukáš Hlavica, Martin přišel, David. A David Novotný a spoustu dalších ještě kolegů, který v průběhu let byli třeba 2-3 roky, pak odešli, místo nich přišel někdo jiný, až se ten soubor vlastně dostal do té podoby, v který ho znáte teď. No. Mm-hmm. Já ještě takovou technickou vsuvku. Nad náma běží fotografie, takový pelmel, nebo je to spíš jako náhodné přehrávání s inscenací, kde hrála a hraje Klára a vlastně i Veronika, tak je to tak jako náhodně. Kdybychom se chtěli k nějaké fotografii nebo k nějakému představení dostat konkrétně, tak to tady můžu přepnout. Můžeme si okomentovat nějakou fotku, tak to, aby jste měli zpestření, že nemusíte koukat jenom na nás, tak tady vidíte. To je třeba Zásek, který ještě stále hrajeme. No tohle to už je hodně starý, to je Love Story. Jo. To jsme my dva, prosím. To jsem já a Klára. No. Já jsem si jenom tak rychle bych věděl, tak ty máš tady, mám seznam tvých rolí v Davidském divadle, jich 37, což vlastně jako poměrně hodně. Kdybychom to měli procházet a na každou měli 2 minuty, tak už na nic jiného nezbyde čas. Nebudem tady vyjmenovávat všechno. Ale pojďme si třeba jenom říct takhle, když co tě první ťukne z té historie, třeba co ti tam zůstalo jako herecky pro tebe, nebo nějakým způsobem důležitý, nebo co ti nějak nakoplo, posunulo? No pro mě to byly právě ty Kennedyho děti, to bylo to první představení, protože, abyste to pochopili, já jsem opravdu šla na nohu a na školu a byla jsem úplně...
Já budu možná takhle. Nevím, co se děje v té hlavě. Ale že když než jsem se dostala na tu školu, já jsem byla opravdu úplnej tupoň. Úplnej jako mimoň. Já jsem v životě divadlo jako nedělala. Já jsem ani nevěděla, jak vypadají scénáře. Já jsem do divadla se nechodila. Já jsem z Roudnice nad Labem, kde jsme vůbec jako divadlo ani neměli. A nikam jsem se do divadla nedostala. Takže já s tímhletím nastavením, že prostě nevíte nic, jenom máte nějakou schopnost nápodoby, kterou používáte ve třídě, abyste pobavili jako spolužáky, že děláte blbinky, tak jenom tohle nějak jsem měla prostě v sobě s tím, že by mě to bavilo, ale vůbec jsem si netroufala třeba se jako přihlásit někam vůbec, jako ani jsem nevěděla, kam bych měla i kdo by mě měl jako připravit, nebo co bych měla jako umět, takže já jsem byla ve čtvrtém ročníku na gymnáziu roudnickým, když byla revoluce. A moji rodiče, oni jsou ekonomicky zaměření, oni chtěli, abych šla na ekonomku, protože já jsem se ničím výrazně jako neprojevovala, nějak jsem se neučila dobře, jako opravdu jsem byla jenom taková holka, co kouká z okna. Dala jsem tam tu fotku z těch dětí. Ano. No a takže s tímhle nastavení já jsem opravdu přišla dělat přijímačky na tu školu, kdy to byla taky náhoda. Já jsem v těch 19 letech jsem prostě odjela do Prahy, že budu jakože modelka. Jo? Takže jsem chodila do školy fotomodelek a manekýnek a během té školy jsem ale stloustla. Takže tě vyhodili, jo? Oni mě vyhodili. Nebo nějak jsem to dodělala. Ale bylo jasný, že opravdu fotomodelka za Ale ty máš přece nějaký slavný fotografie, ne? Že jsi měla, ano. Kde jsi měla to? Mám v Playboyi, ale pozor, reklamu. No. To byla taková seriálová reklama, která se točila v průběhu 4 měsíců, že to byla reklama pro nějakou firmu a nejdřív to byla reklama na stůl, pak to byla reklama nevím, co to bylo, na gauč a takhle. A já během té reklamy jsem tloustla, právě. Takže ta první fotka, tam jsem ještě docela jako koča a v té čtvrtý už na mě museli dát plášť. A co se stalo, že jsi tloustla? To by to bylo jedno? Já jsem tenkrát se nějak rozešla se se mnou s přítel a já jsem to zajídala, tu prázdnotu. Pane, jo. No, bylo to tak. Ale dobře to dopadlo, vidíte, kam to Klára dotáhla. No, takže to se dělo vlastně tohle, ani nevím, jak jsem se k tomu teď dostala. Začínáme o to, který to představení o práce, který tě z minulosti jako nějaký nakoplo, umířilo v paměti. Já jsem se dostala na tu Damu s tímhle nastavením prostě naprostá nula, jako úplně. A to ještě tenkrát, když jsem opravdu byla ta stloustlá modelka. To je dobrý námět na to. Stloustlá modelka. Tak já jsem tady v Praze dělala různé zaměstnání, já jsem dělala ve směnárně, chvíli jsem prodávala zeleninu, pak jsem chvíli učila na základní škole a pak jsem jednoho dne doma v kabelce našla právě lísteček, o tom mluvím v představení Vražda krále Gonzaga a na něm bylo napsáno, připravíme vás na talentové zkoušky z herectví, dejte tento lístek tomu, komu si myslíte, že by mohl pomoci. Tak a tam bylo číslo na Petra Lauricha a jeho ženu Blanku, který připravovali lidi na herectví, na konzervatoř, na Damu. A já jsem tam doma seděla, říkám, já fakt nemám co ztratit, já už mi bylo 20, že jo. Takže říkám, já fakt nevím, co bych dělala jinýho prostě, takže jsem jim zavolala, oni mě během půl roku připravili. Ale naštěstí mě nevzali právě na tu činohru, ale vzali mě na tu loutkárnu, kde se nás ujmul ten Mirek Robot a pak už to prostě frčelo. Takže a ten lísteček nevíš, kdo dnes to tam podělal? Dneska nevím, jak kdo se tam objevil. Ne, nevím. To byl prostě někdo od toho Petra Lauricha, někdo z těch jeho děcek tam a do dneška nevím, kdo to byl. Prostě na refíži mi to tam někdo musel hodit, jako když jsem čekala na tramvaj. A takhle to začalo. Jsi říkala, z týhle holky bude Hanečka. Ty by mohl pomoct, jako ne. No dobře, tak nedostali jsme se k tomu, který to představení o práce ti na to. Právě, a takže my jsme já jsem začínala opravdu od nuly, já jsem nikdy nedělala, nerecitovala jsem, to jsem neuměla, jako neuměla jsem mluvit, měla jsem vadu řeči, takže jsem ještě špatně mluvila. Takže pro mě všechno, s čím jsem se tam setkala na té škole, bylo úplně jako novum. Nejdřív jsme dělali s loutkama právě s Honzou Bornou, pak jsme s Mirkem dělali útržky z Moly.
Moliéra, a to jsem vůbec si s tím nevěděla rady, to byly takový dialogy krátký z Moliéra, jakože vtipný. A tak já jsem vůbec jsme se nevěděla, jak se máme chovat, co máme dělat jako s rukama, jako kam, jak máme se koukat, nebo... Takže takhle jsem prostě já začínala a... Pamatuju si na ty první klauzury, které jsme dělali, že jsme měli poprvé lidi, takhle tam bylo, já nevím, asi 80 lidí a já jsem měla začít s Markem Třešňákem, s kolegou a já jsem se stoupla před ty lidi a vyprskla jsem a říkám, já se stydím, já nemůžu, a mi koukal jak blá. Říkám, proboha, co to dělá, to je představení. Tak říkal, tak to bych zkusil ještě jednou, tak já, OK, tak jo, jdeme ještě jednou. Šla jsem ještě jednou a znova jsem vyprskla. Já jsem měla takovou trému, že jsem nebyla schopná mluvit a on běž dozadu, tak to budeš poslední prostě, to se snad nějak dopadne. Takže s takovýmhle nastavením já jsem začínala. No a potom... máš to ještě někdy teďka třeba takovýhle stav, jako, že začíná představení nebo ne, premiéra jako, a že jo. Je to na ručník, jako, ne, jak se říká, ručník do ringu. Ne, jako. ne, to ne, jako ne. Vibruje to ve mně, ale vím, že to zvládnu, že jo. Teď už jako tou praxí, jo. Už se to ve mně, už vím jak na sebe, jako, no, takže to už je dobrý. No ale pak přišli ty Kennedyho děti a Mirek Robot nám tam napsal každý mu dlouhý monolog a bylo to provázaný písničkama a byl to takový příběh Květinových dětí. Každý měl jeden charakter, aby jsme si tam vyzkoušeli právě to, jak umíme komunikovat s divákem, jak umíme zpívat, jak umíme komunikovat jako mezi sebou. No a já jsem v té době začala chodit na katedru autorské tvorby ještě k panu profesorovi Ivanovi Vyskočilovi. A on učil právě dialogické jednání, což je forma improvizace, kdy vedete dialog před lidma, jako dialog sám se sebou. A pro mě to byl úplně naprostej, jako totální objev, jako jak se dostat k sobě, jako jak zažít autenticitu jako v teď, že jste hozený do vody před lidi a máte něco začít jako mluvit, nevíte co, oni se na vás koukají a vy máte víc dialog sám se sebou, ještě aby to bylo zábavný pro vás a i pro ty lidi. A tam já jsem právě poprvé nějak jako ucítila nějaký svůj potenciál, jako čeho asi bych mohla být jako schopná. A to jsem dala do toho monologu právě v těch Kennedyho dětí, v Kennedyho dětech. A Mirek ještě mi dával před každým představením, nebo skoro před každým, takový úkoly při mě. Poprvé mi tam ty lidi zatleskali, já jsem tam hrála takovou jako feťačku a využila jsem to dialogické jednání a měla jsem a vedla jsem ten dialog jako s lidma. A jako podařilo se mi dostat do takového jako opravdu stavu, jako nějakého autentického, že ty lidi na to slyšeli a poprvé mi zatleskali. A já byla, tyjo, tak tohle mě baví. Tak tohle to chci dělat. A Mirek mi pak dával úkoly právě různý, že říkal, tak dneska to udělej tak, abys je dojmula. Dneska to udělej tak, aby ti huronsky zatleskali. A dneska to udělej tak, aby tě neměli rádi, aby ti nezatleskali. A to bylo pro mě, no, to bylo úplně úžasný, jako si zkoušet jako tyhle ty věci, s těma, ten samý monolog říká s těma záměrama na ty lidi. No. Má někdo už teď nějakou otázku na Kláru? Tím začátku, začátcím, ne, je to správně. Já bych měla otázku. Ano. My většinou, když vidíme pana Krobota v nějakém filmu, tak hraje takovou tu roli, že je vzteklej a přísnej, tak se chce to, jestli byl? No on moc nemluvil, on měl takovou přirozenou autoritu, že on většinou jenom koukal. A občas něco řekl. A většinou byl jako docela přesnej, když to řekl, ale já si ho nepamatuju, že by se vztekal. On měl dlouho, byl trpělivý a pak zvýšil hlas a to bylo jako a to bylo jako, že fakt to mělo jako dopad, no. Že on nikdy nemusel jako výrazně nějak řvát nebo křičet. Mě teď napadlo, on když chodil jako režisér na zkoušky, tak takhle měl klíče, no, že se pro no. Hrál s klíčem a podle toho, jak si s nima hraje, tak bylo vidět, tak. Jak se mu to líbí nebo ne. Když s nima začal házet, tak to bylo doprčit. Tak jsme mimo. Ale nutno tomu dodat, protože teda beru slovo, že Mirek Robot, vy ho všichni znáte jako herce vlastně, ale to je unikum. Mirek vlastně začal hrát poprvé divadlo přibližně v 50 představení, kde jsi byla taky, vlastně já taky, ale tak no, můžeš říct, jak i v kterým, kde to bylo. Příběhy obyčejného šílenství, no. Petra Zelenky, no, protože Petr ho právě zažil
jak on skvěle totiž Mirek předehrával. A to jsme zažili i my na té škole. Když mu došly slova, tak on nám předehrál, co po nás chce, a on dokázal zahrát všechno. Chlapi, ženský, děti, všechno, ale naprosto přesně. Jakože my jsme říkali, ty Mirku, ty bys mohl hrát úplně celou tu hru, jako úplně sám. My bychom tady vůbec nemuseli být. On to dokázal úplně přesně jako vystihnout. A toho si všiml právě Petr Zelenka a potom ho obsadil do Příběhu obyčejného šílenství do Otce Ivana Trojana a on byl úplně skvělý. S Ninou Divíškou hráli manželský pár, tady je Nina Divíšková s Ivanem, mladoučku. A teď už to ne. To už jsou tetky. Ale vlastně Petr to uvádí tak, že on si sem do té hry přizval hosty právě Ninu Divíškou, Jirku Bartošku, ještě i Linda Rybová tady začínala, pak která tam nakonec nebyla. A ještě potřeboval postavu otce a už jako nebyly peníze na dalšího hosta, tak oslovil toho Mirka. A ten skutečně to byl pro něj start. My jsme s tím jeli do Budapešti, tam se ho vyhlídnul režisér Tár. A Mirek trumfnul úplně všechny herce v Čechách, protože jemu se povedlo, že během 3 let byl s hlavní rolí, pokaždý s jinou, v Cannes, v Benátkách a v Berlíně na červeném koberci na festivalu, jako s hlavní rolí. A dodnes vlastně hraje, dnes zrovna točí na Kavkách velký seriál. No, takže z Mirka se stal vlastně režisér herec, ale jinak je to režisér i autor. Vlastně tady třeba v Davidském divadle i dělal dramatizace nebo přímo i svoje hry. Třeba Sirup napsal nebo Oblomova dělal výbornou dramatizaci. No tak to je Mirek, no. Ale tak Mirek je proto důležitý asi, ne? Jako pedagog, no, jako kolega. No, velmi, velmi důležitý, protože on byl vlastně taky asi první, kdo mi jako dával nějakou jako i zpětnou vazbu. A já jsem i cítila, jak jsme spolu i nějak jako napojený, že jako kdyby jsme si byli prostě něčím podobný, že jsme i ten humor a takový, že jsme kolikrát nemuseli mluvit, že jsme se na sebe jenom podívali a věděli jsme a mě to hrozně bavilo a to je zajímavé, protože on mi teprve nedávno řekl, že já jsem byla, že si mě vybral jako úplně poslední do počtu toho ročníku, že já jsem tam málem nebyla. Cože? Já jsem se rozhodoval mezi tebou a nějakou Slovenkou a já to mi neříkej. Já jsem mohla být úplně někde jinde. Kdyby si mě nevybral. No tak ještě to bylo takhle napínavý. Jako, a to já jsem vůbec nevěděla. To mi řekl třeba před 5 lety, že jsem byla poslední do počtu. Zajímavý je, že on je vůči tobě o generaci starší, ty jsi ho poznala jako pedagoga, režiséra, takže úplně jiný vztah než třeba teďka, když je to kolega. Pamatuješ si na to, kde se to tak začalo proměňovat, že to byl najednou kolega? A že, nebo že jsme začali i tykat, nebo že jste si potykali? Já si pamatuju, to tykání to bylo čerstvě, když jsme se sem dostali do Davidského divadla jako nový soubor a rok na to, když tady seděli jako šílený pařby, vždycky probíhali ve starém, ještě když bylo jeviště obráceně, to bylo, že tam, kde bylo jeviště, bylo hlediště a hráli jsme na zemi a elevace byla nahoru, že to nebylo jako pódium. A když jsme tady byli asi rok, tak jednou na takové pařbičce tam dole v restauru nebo v kavárně Mirek říká, hele, pojď si tykat. A já jsem říkala, já to ještě necítím. Měla respekt z něj a styděla jsem se a já jsem říkala, já to ještě úplně necítím, a on, ježiši, a potom postupně už na to občas jsem mu vždycky jako tykla, když jsme něco dělali a on pak už říká, hele, už tím nedělej štráchy, už mi dej pokoj, jak pojď, a od té doby jsme si začali vlastně tykat, takže to už je taky nějak. No ale to je něco ještě jiný, jako tykat si a být kolegové, takže už to není ten pedagog, režisér, no nebo... No to bylo, až když začal hrát, hrát v Příbězích, potom hrál v Rackovi. No. A pak tam, kde jsem já, teda on hraje, ještě hrál v Zimní pohádce, Ucpaný systém. Vlastně ještě je v Ucpaném systému, takže hrajeme ve 3 hrách vlastně spolu. Tak až když začal hrát v těch Příbězích, tak tam jsem ho začala vlastně vnímat jako kolegu. Až když začal tady být jako herec. A ty střihnu trošičku, tak ta první sezóna, kdy jste tady byli jako ten soubor ročník, ten školní, tak se o tom i tak mluvilo, že to je vlastně tak trošku školní divadlo, takový druhý disk, jakoby. A pak vlastně ten další rok, tu další sezonu jsem teda přišlo těch pár herců, teda včetně mě, a začala tahle ta fúze.
A myslíš, že se změnilo se pro tebe něco, jako že najednou to byl krok jako jinam, jo, nebo změnilo, v čem protože, se to změnilo? Protože vy jste pro mě byli, jako vy jste byli zkušenější mnohem. Vy už jste to měli jako nějaký principy, už jste měli ohmataný, už jste věděli, jak na to, a byli jste schopni nám dát zpětnou vazbu, ještě jako kolegové, jako herci, že jsme to brali ještě od vás, jakože... Že jste takový, jako, já nevím, další, takový zkušenější kolegové, no, takže nejenom ten Mirek, který nám dával zpětnou vazbu a vedl nás, tak ještě potom vy a hrát vlastně s vámi, jelikož jste byli starší a opravdu jste měli víc těch zkušeností, tak to najednou jako bylo, tak a ještě ten Ivan, že jo, jak je vohodně, prostě s tím Lukášem, hlavicu, jak byli vohodně starší a přišli z Vinohradského divadla, že jo, kde už jako třeba 7 let hráli, nebo 6 let hráli, takže ještě tyhle dva konkrétně, protože my jsme jenom o rok s Marťou, že jo, ale tyhle dva vlastně už měli mnohem víc jako zkušeností, takže to bylo úplně jako hrát s nima, to jsme říkali, no, co ty kluci nemůžou dát hrát tady s nima trdlo, prostě jako z toho ročníku, ale nějak jako to byla utěšující metoda, tam to bylo asi nejvýraznější, ten nejmarkantnější, ten rozdíl nás jako studentů a jich jako už jako zkušených jako herců, no, takže postupně se to, my jsme nějak zase... Jako, pak byl revizor přece. Pak byl revizor, ano, a tam Ivan právě hrál hejtmana a tam bylo teda neuvěřitelný, třeba pro mě, ty jsi hrál Chlestaková, taky úplně fantastický, ale že Ivan hrál toho starýho chlapa, jo, a Ivan pořád zkoušel a na jedné zkoušce furt to byl Ivan, furt Ivan si ohmatává prostor, hledá tu roli, hledá, jak bude chodit, jak bude mluvit, a na jedné zkoušce se proměnil. A my jsme úplně zůstali jako v šoku, protože on se proměnil v toho starého chlapa. A byl prostě i o přestávkách furt byl ten hejtman a péroval na to, dělej tohle, dělej tamto. A my jsme úplně nevěděli, co vlastně, neměli jsme zkušenost, takže to bylo opravdu... Oni tam jsou ještě i jiný fotky, ale tady, jo, jo, tady jo, Ivan, ano. To je Ivan, ale před 20 lety. A právě on existuje záznam, který teda není úplně z té doby, ale přesně já to jenom doplním, že vlastně jsme koukali na ten záznam a my všichni jsme tam mladinký a on vypadá stejně jako teď. Starší. Nebo možná dokonce starší, že mu se povedlo, že jako zestárnul, no. A to nebylo jenom tím, že měl šedivý vlasy nebo fousy, on opravdu bytostně i hlasem, jemu se propadl hlas, úplně zhrubnul mu hlas a opravdu působil, jak kdyby mu bylo 75. A bylo mu 37. Možná méně, 33. No, takže tomu bylo, no. Tomu bylo 33. Tady. Jo, to je děkovačka. No a jaká byla pro tebe právě ta konfrontace zkoušení s Mirkem a s Fedotovem? Teda revizora zkoušel Sergej Fedotov, ruský režisér, vlastně to byla dost jiná škola, ne? Jiný přístup k herectví. No, to byl ten Sergej Fedotov, to byl vlastně takový, já nevím, jak to říct, byl blázen prostě. On byl zvyklý, že byl v divadle naprostá persona. On byl z Ukrajiny, z Permu. Ne, z Ukrajiny. Z Ruska. Perm je u Uralu takový milionový město, veliký, ale je to, no, tak je on, to daleko. On vedl divadlo v Permu, kde opravdu ho všichni poslouchali, takže on byl prostě macho režisér, jakože on když něco řekl, tak to prostě jako tak bylo. No a teď přijel sem a my už říkali, A on se snažil na nás používat tyhle ty jako metody a my jsme mu asi brzy dali najevo, hele, Sergej, tak takhle s námi asi úplně jako nemůžeš mluvit. A dělali jsme různý takový ty cvičení, jako které nám přišly tehdy jako strašně legrační, že on to chtěl všechno strašně navážno, aby jsme dokázali probudit tu duši v sobě a my jsme prostě nemohli, my jsme se na sebe koukli a smáli jsme se a on se vztekal prostě a no a... Ale bylo to skvělý v tom, že my jsme viděli jeho představení, který s kterým jsem oni přijeli. A to bylo, já jsem se poprvé v životě na divadle bála. Já jsem netušila, že jde udělat takhle strašidelně představení s těma minimem prostředků nebo pomocí světel a těch té výpravy udělat tak, že se lekáte, že se bojíte a bylo to fascinující. A ty herci, jak hráli úplně naplno, si i pamatuju, jeden herec tam prostě asi 3 minuty nezavřel oči, že měl, já už tak se jenom koukala, jako kdy je zavře a on byl tak vycepovaný, tak vytrénovaný, že nezavřel
zavřel a ani neslzel prostě. Co to je za lidi, jako. Takže to bylo fascinující vlastně vidět jeho představení a strašně jsme s ním chtěli dělat, jenže on se projevil potom prostě opravdu jako jako macho a jako trošku jako blázen a úplně jako, ale zároveň člověk věděl, o co mu jako jde, jo, a ale zase mě to zas až tak jako nevadilo, protože můj tatínek je takový cholerický despota nebo býval, takže já jsem na to docela byla zvyklá z domova, takže vlastně mě to nějak neděsilo, mě jako, a když mi něco vadilo, tak jsem mu to řekla, jako co mi vadí, nebo co můžu udělat, co neumím udělat, takže já jsem s ním jako žádný výrazný problém neměla, ale vím, že hodně lidí s ním problém jako mělo, no. No to můžeme pak případně konkrétně nějakou věc. Má někdo už teď nějakou otázku? Je i na vás, jakým směrem ten večer poplyne, jestli se budeme víc snažit do techniky herectví, nebo spíš jako do té epiky, co kdy, jak bylo. Jestli vás zajímá něco ohledně divadla, nebo toho vztahu, prosím. Mě by zajímalo, jestli máte třeba vyloženě nějaký hlášky, který jako sázíte i doma jako v běžném jako životě. Protože jako beru, že máte naučenýho spoustu textů a minimálně, když jako vidím třeba nějaký film opakovaně, tak si vyberu ty hlášky a vlastně je používám jako v každodenním životě. Že já to zapomínám teda. Já to zapomínám, ale vím, že hodně se nám stává, že se bavíme, někdo něco řekne, z čeho to je. No, na to je skvělý for, takový. No. Potkají si dva herci a čau, počkej, čau, z čeho to je? A vlastně nejvíc ty hlášky, co se teda týká divadla, jako divadelní hlášky, tak znají lidi z techniky, osvětlovač, zvukař nebo gardiober, ty vidí totiž každý představení, takže ty to vlastně viděli tolikrát, že v tom jedou nejvíc, no. Takže kolikrát se stane, že přijde někdo a dá něco z představení, takže já to taky zapomínám, ale je to v nás, no, takový ten efekt, no, řekni no. Něco, no tak teď nevím nic, ale nevím. Určitě ale když určitě se pak někde zaslechnu, tak vím, že jí znám tu větu, ale nevím, z čeho je třeba. Takže hledáme, dohledáváme, z čeho ta věta je. Když vy spíš hledáte to, odkud to je, jo, jo, to přijde. Jo, jako já to nepoužívám, jako myslím si, že to někde no, používám. No jako účelově, jako, přesně, jako, no, a vím, jako, odkud to je, a teď si to ne. Já to mám v rámci vždycky té celé role, jako té hry, že to nemám takhle jako vyjmutý. To jsou spíš z filmu, jsou nějaké hlášky. Hmm. Ale i taky jsou z divadla kolikrát, jo. No, ale tak, ale já si je nepamatuju. Tak jaký jsou? No taky nevím. To je, někdo to má připravený, tak kdo to sází. Jedna ruka netleská, nebo víš se, to jsou imunity. Mě teďka naskočila, to není žádná jako hláška ve smyslu z Oblomova Štolc říká, nejdůležitější ze všeho je vždy vybrat si ten správný klíč. Tak to si tak popřed říká. Když se něco, no, ale to ona něco naskočí určitě během večera. No. A vy máte nějaký hlášky konkrétní třeba? No, já jsem mířil tím, že my jsme chotníci, takže úplně jiná úroveň. A před tím představením se stává, že už jako doma s manželkou jako začínáme vlastně jako mluvit vlastně někdy jako v těch rolích. Tak mě jako napadlo, jestli to máte jako stejně, že jdete jako na představení. A že bych doma jako... To já si říkám v autě. Já si třeba, když jedu v autě, jak si říkám v autě text. A nebo no. Sama si ho doma opakuju. No, jako, to je no. Zajímavý téma, jak se jako připravuješ teda v tom běžném, jo, máš. Jo. Každý den vlastně hraješ něco jiného, více no. Méně, že jo. Jsou některé představení, které hrajem další dobu a jsou jednodušší, na ty se připravovat neumím, jako ucpaný systém. Jako. Potom jsou představení, kde mi stačí si zopakovat Vražda krále Gonzaga třeba v autě, když jedu sem, mě to trvá 20 minut, takže vím, že ty dva monology zvládnu za těch 20 minut si zopakovat v autě. A když hrajeme třeba Přízraky nebo Racka, tak to jsou prostě tříhodinovky a to vím, že doma si na to ráno musím sednout a trváme 3/4 hodiny, než si zopakuju celý ten text. A ještě si to třeba i breptáme jako před představením, aby jsme se na to naladili třeba 1-2 scény. Aby jsme pak breptali méně na tom jevišti. No a máš nějaký představení pro tebe těžší a nějaký lehčí, nebo podle čeho se to jako rozlišuješ třeba? No je to podle i toho, jestli jdu jako hodně do emocí, jako třeba v Přízracích a v Rackovi jsou pro mě jako náročný tím, že tam musím jít prostě hodně do těch emocí a nějak poslední dobou se mi stává, že ty uměle vyvolané emoce mě čím dál tím víc unavujou, takže se mě úplně do nich jako nechce
ale zároveň, když se to potom podaří, že to člověk vlastně jako nechá být, ať to vznikne v tu danou chvíli, jakože víme, co tam máme zahrát, víme, co tam má být, ale po každý je to jiný, jako nedokážu to říct, jak je to možný, ale hrajeme to třeba 9 let toho Racka a po každý je jiný, po každý tam jsou nějaký nový niance, nový barvy, nový vztahy mezi námi, i když hrajeme pořád to samý. Že to mně přijde taky úžasný tady na tom, že opravdu se tohleto pořád děje, že to... A pak nějaké představení, jako třeba teď ucpaný systém, který se chýlí k derniéře po hodně letech už. No to je rekordman, no. No, tak je pořád. Asi 11. To by se dal hrát pořád, to je vlastně, no. Ale to je jiný téma. A tam jako, už právě cítím, jako, že už to jde k derniéře, že už to má svůj limit a že už nic nového nám to nedabídne a ani lidem. No, lidem by to možná nabídlo, ale nám už to moc jako nenabízí, tak už je cítit, že už je to potřeba dát pryč, aby se udělalo místo na nové věci. Prosím. A co taková terapie? Která je taková jako pohybová? Jo, terapie, to je vlastně taky náročný ve smyslu, že jsme hodinu a tři čtvrtě tam pořád všichni na jevišti a my tam, jak tam jsme s tím Pavlem, jste to viděla? Terapii. Čtyřikrát. Já si tam chodím krásný, tak jako odpočinu. To je krásný. No a jak tam jsme s tím Pavlem Šimčíkem vlastně jakoby, že je tam ta terapeutka, ten terapeut a ta Nebo co chceš říct? Ne, on je terapeut a já jsem... Jako jeho žena? Nebo terapeutka, ne? Ne, klient, pacientka. Klient, takhle, pacientka. No, pardon. Takže a my s tím Pájou máme obecně, my jsme na sebe jako hodně napojení s tím Pavlem. Vždycky, když spolu hrajeme, mě to s ním, jako ne, že s Marťou taky hodně hraje. Ne, nemusíš to říct. Já to unesu. Ale že s tím Pájou tam máme nějakou chemii prostě mezi sebou, která se vždycky po těch letech, když spolu zkoušíme, se otevře. A tady v té terapii se nám to úplně jako otevřelo a my jsme se nebáli to tam prostě jako pustit. Takže a zároveň je to náročný v tom, jak jsme tam pořád všichni, do toho tam jsou ty texty, jsou tam ty básně, jsou tam ty choreografie. Takže je to, a musí to být přesný vlastně, nemůže si tam člověk vůbec nic jako přidat. Takže tam je to náročný v tom, že do toho nastoupíte a vyplivne vás to za ty 2 hodiny nebo za hodinu a tři čtvrtě vlastně, že si odžijete ten příběh, ale je to zase úžasný v tom, že úplně odplujete právě někam jako pryč, že nestihnete si jako se vracet zpátky, no, že to je v tomhle, je to jako skvělý. To je hezký. Mm-hmm. Já jsem tam občas taky tak jako zaplula na to jeviště. Tou hlavou, je to fakt moc příjemné. Jo, to je hezký. A pokaždý jsem měla úplně jiný pocit. Tak to je skvělý, protože to my teda máme taky. Ta funguje. Jo. Tak to je skvělý. Vidíš, Marťo? No jo. Bála jsem se to říct nahlas. Ne, to je skvělý. To je skvělý. Nějaká otázka? Ne. Zatím. No, zeptám se, jak třeba vnímáš za ty leta, jestli pro tebe zkoušení nové inscenace, nové role, jestli to je spíš výlet do jiných světů, že skrze to něco objevuješ, anebo je to spíš to, že ty tam něco dáváš do toho? Já myslím, že to je vzájemný, že to je, nebo snažím se vysílat to, co bych si přála jako hrát a ono to nějak ke mně chodí, takže když to ke mně přijde, tak skrzevá tu postavu, to téma té postavy nebo i té hry se snažím rozeznít v sobě to téma, který je v tomto moje, abych to do toho jako mohla dát, aby mě to bavilo, aby to bylo zajímavé pro mě, tím pádem to by to pak mohlo být zajímavé jako i pro lidi. Že to není vlastně jako, že to je hraný, ale zároveň se snažíme o to, aby to bylo žitý a občas je to hraný, jako protože se nám prostě nepodaří se do toho dostat, ale divák to třeba úplně nepozná, ale my to víme a někdy zase divák jako je zasažený jako něčím, o čem my si myslíme, že ho nemohlo zasáhnout. To je taková jako alchymie a vlastně se to, no jako je to, neustále to zkoumám, jako s každou novou rolí tohle to zkoumám vlastně, jakože nějakou tu metodu, jak s tím textem pracovat, jak pracovat s tím textem v sobě, co do toho dávat, jako kudy to rozeznívat, tak tohle je pro mě pořád nový. Já jsem zaznamenal, že někdo říká třeba, to je davidský herectví. Myslím, že ten pojem má smysl, že to skutečně jako je nějaký, dalo by se specifikovat, co to je, že oni hrajou jako v davidcích, jako, že ten způsob toho divadla. No já myslím, nebo nevím, tak to mám pojmenovaný pro sebe, když se chodím koukat jako do jiných divadel a když pak se koukám na nás tady na představení, v kterých jako nehraju, tak je to jako určitá napojenost jako na sebe, že to je
taková jako opravdový jako bytí, když se zadaří, ale zároveň je tam lehký jako odstup a je tam ten jako humor, ale zároveň je to na vážno. A tohle to se tam furt takhle jako mění. To vážno s tím humorem a s tím napojením a s tím nasloucháním. Protože třeba teď jsem říkala zrovna od září, co hrajeme ty představení, který už hrajeme několik let a člověk vůbec neví, co se stane, ale ty představení jsou nový najednou. A je v tom nový věci, tam jsou mezi sebou, jakože že scházíme portálem domů, dolů a říkáme, to cítil z toho, co to bylo, jak to bylo. Já nevím, ale bylo to jako skvělý. A nelze to zopakovat prostě, to je právě neuvěřitelné, že to nelze zopakovat. Takže příště, když tam jdeme, tak znova to musíte otevřít, aby se znova mohlo udát něco jako něco mimořádného. Nejde to vůbec naplánovat. No. Vnímáš diváky během představení? Jo, vnímám. A nemám ráda, když vím, že tam je někdo známý, protože furt na něj myslím, vždycky něco zahraju a říkám, co asi si říkají. Jestli se mu to líbilo, jestli to chápe, jako, jestli jsem to trefila, jako, jako hodně se mi tohle to děje, takže s tímhletím já trošku jako bojuju, vždycky říkám, nic mi neříkejte, kdo tady je, vůbec nikdo, o nikom nechci vědět, jako, abych mohla se jako soustředit na to a ne, aby mi lítala, jako, lítala pozornost, že hraju, ale vím, že tady někdo prostě jako sedí. No dobře, a když je teda představení a není tam nikdo známý, no. Tak jako cítíš třeba změny energie nebo atmosféry v tom sále, nebo... Nebo je to dialog, nebo je to, že ty něco, nebo jak to? Někdy v nějakých části nějaký hry, kde je jako hodně emocí, tak je člověk tak v tom, že jenom odehraje prostě ten příběh v té emoci a nestíhá vnímat ty lidi, ale pak jsou představení, kdy člověk hraje a stíhá, nebo stane se taková konstelace, že člověk hraje a vnímá ještě jako ty lidi a teď cítí, že si s nima může hrát, že jako, já nevím, jak to, jako, že rozevřeš jako srdce, nebo víš co, vnímání, nebo nějaký cítění a cítíš, že tam je ten, že tam je ten prostor a teď tak, jak se říkají ty věty, tak se s těma lidma dá prostě jako hýbat, dá se s nima komunikovat, dá se s nima pohybovat, dá se je zavíst, kam potřebujete, jako a nebo naopak vnímat je, a nebo oni zatlačejí vás, jako když nejste pozorný, tak tohle toho si všímám, to je zajímavý. A stalo se třeba někdy pro tebe, že jste se s divákem míjeli úplně, že to... Jo, že hraješ jako takzvaně do zdi, nebo že to míjí, že prostě je to tak, jo? Jo, to si pamatuju, že to takzvaně jako, že hraješ do kopce, že člověk, kdyby se zbláznil, tak prostě nedostane se do té energie, aby to bylo přenosné na toho diváka. A vy tam potíte tam krev, prostě do té emoce, rvete si tam prostě tohle a ty lidi. Takhle jako měli tučnou večeři třeba. A to jsou pak představení, že si dole říkáme, že co je špatně, co mám dělat, jako. A ono je to ve chvíli, čím víc se snažíte, tak tím víc to nejde prostě. Že ono to zase chce nějak jako to pustit a... Ano, otázka, ano. Já se chci zeptat, jak to děláte, když se jako probudíte a není ten váš den jde a vy jako přijdete. A vlastně to jako musíte prostě jednak se pustit do té role, jako, takže jako je to opravdu tak, že to herectví vám přebije úplně všechno, i ten špatný den a vlastně trošku jo, protože ono opravdu na tom jevišti, ta jako kdyby platili jiný zákony. Ono by stačilo, kdybyste jenom přišla sem a stoupla si před ty lidi. Okay. Tak najednou pocítíte, že je něco jako jinak a že najednou, že se nechováte jako úplně normálně, jako se chováte jako mimo to jeviště. A ono vás to jako někam hodí. A když třeba nemám jako úplně den, tak kolikrát si říkáme v šatně, my tam všichni sedíme takhle, jako máme před sebou 3hodinový představení. Teď si říkáme, lidi si za to zaplatí, stojí tady v fronty a my jsme tady úplně takhle cíplí, jako to jim nemůžeme prostě udělat, ale vždycky se jako něco stane, prostě vlezete na to jeviště
a zažehnou se prostě motory a že vás dostanou i z té špatné nálady a naopak pak nemůžu třeba usnout potom, že přijedu domů a ještě třeba 2 hodiny tepu, nebo já hodně dlouho tady zůstávám po představení vlastně sama. Sedím v šatně, ještě napůl v kostýmu a napůl slečená a tak jako koukám a užívám se tak jako tu chvíli jako toho odehraného příběhu a úplně to miluju, jako takhle. Takže cítíš se líp před nebo po představení? Většinou po, ale někdy i před. Další otázka. Ano. A máte radši komediální role nebo spíš jako takový ty vážnější? Obojí. Mě baví všechno vlastně. Mě fakt baví všechno, co tady hraju. Že já musím říct, že já jsem měla štěstí, nebo mám štěstí v tom, že to ke mně opravdu chodí tak, jak já potřebuju, aby to chodilo. Nebo co si zrovna potřebuju zkoušet, co si potřebuju objevit, jaký charakter si potřebuju zahrát. A opravdu celých těch 25 let mám pocit, že to ke mně takhle jako chodí. Že se stalo třeba 2x, když jsem říkala, no tak tohle není jako pro mě, tohle já jako neuměla bych to jako zahrát, nebo necítím se teď na to, nemůžu to vůbec hrát, nemůžu do toho jít, jako jsem v nějaký životní situaci a tohle prostě musím mít volno, jako teďko to se stalo jednou nebo 2x za celou tu dobu. Ale jinak jako vlastně úplně miluju každý představení, který tady prostě máme a který můžeme hrát. A vždycky ta skvadra toho obsazení je vlastně trošku jako jiná a každý to představení je pro mě prostě jako skvělý, prostě to miluju úplně, jako strašně to mám ráda, no. Hezký. No a co třeba, že Davidský divadlo je poměrně malý, i jako objemem, je tam 150 lidí, to hodně natěsno, ale jezdíme i na zájezdy na jednu velký sál, 500 lidí nebo jo, i větší. Cítíš tam nějaký rozdíl? Jo, jako, jo, nebo jo, a v čem jo. Teda? Nebo, no. No je skvělý to, že já bych neměnila vůbec ten náš malý prostor tady, kdy hrajete opravdu velký emoce takhle úplně nablízko, že máme u Racka, mám 0,5 metru, máme lidi od sebe a děláme, že tam nejsou zároveň, o nich víte, že tam prostě jako jsou, je úplně úžasný jako stav. A pak přijedete na zájezd pro 500 lidí, kde první řada je 10 metrů od nás. Tam je orchestřiště, že? Tam je orchestřiště, no, Forbína veliká a tam, že hrajete to samé představení, které tady hrajete na Intimno, tak tam musíte vlastně přidat tu energii, aby to furt tam zůstaly ty věci, které tam prostě jsou. A to mě baví, jako tohleto hledat, jako aby to tam furt zůstalo to, co tam je, ale zároveň, aby to bylo prostě až do té 20. řady, aby to jelo. Takže tohleto mě udělat to velký gesto tam nejenom, že tady moc nemůžete udělat jako velký gesto, ale tam prostě jako si to můžete dovolit trošku jako to udělá velký prostě, jako, tak to mě já baví. Já jsem si teď vzpomněl, když byly ty covidové opatření, tak nejdřív byl úplně ten lockdown a pak bylo, že musí být mezi diváky 2 metry, první řada musí být 2 metry od jeviště, tak my tady máme výhodu, teď už to teda nejde, ale předtím ty sedadla se daly odendat, takže než aby tam byly prázdní sedadla, tak skutečně byly rozestaveny, takhle, aby to byly ty parametry, takže tam bylo 50 lidí, takhle jako kolem se ty 2 metry, že to, a teď ještě ty roušky, to bylo tak vlastně zvláštní. Vypadalo to jako taková stolková úprava bez stolku, že každý měl ten prostor. Taková podivná kavárna. Ale bylo vlastně úžasné. Bylo úžasné, že jsem vůbec mohl hrát. Teda, no, jako, no. No, pojďme trošku o té Veronice, protože to bylo i trochu záměrem toho večera, protože Veronika přišla do toho divadla výrazně později. Proti tobě teda, jako, takže, ale už je tady také 10 sezon a ty už si v té době tady byla 15 let skoro, tak jak si třeba vnímala to, že ty jsi byla tady u toho zrodu, tak to tak vznikalo a ona přišla, sice už taky měla za sebou asi 7 sezon v jiných divadlech, ale jsem jako nová, pomáhla si nebo cítila si, že to má těžký, nebo jak tohle v tomhle smyslu? No tomu předcházelo, co? Nebo konkurence. Nebo konkurence. Ne, to takhle nevnímám, tak samozřejmě si děláme srandu z mladých hereček, že? Kor teďkon, jak hrajeme 50 představení, kde jsou fakt 3 mladý koči a já, že bývalá manželka Ivana Trojana, nebo ten postav, kterou hraje Ivan, a pak tam jsou ty 3 kočandy, jako je Verunka Kubařová, Líza Maximová a Deniska Barešová. A oni hrajou ve spodním prádle. A ne, celou dobu teda. Jako. Ale mají tam scény ve spodní prádě a my sedíme v té šatně a já mám stoleček takhle u kamen, protože
protože mám ráda teplo. To jsem si vybrala před těma 25 let, když jsme si vybírali stolečky, tak já říkám, já budu mít ten, teď se mi bude hodit. No ale že holky právě, když tam jsou v tom spodním prádle, tak taky si z toho děláme legraci, jako, že oni se tam producírují, že a já babka tam se pozor, tohle to já tady dám, tak to je taky. Jo, tady jsem já. Tady seš počanda. Kdy jsi? No, ale že já to takhle nevnímám, že to už se dostáváme pak ke stárnutí a tady těm jako věcem, jako jestli chcete, můžeme o tom se povídat. Já nemám problém, ale jako je to zajímavý vlastně s těma nastupujícími, jak Verunka vlastně byla mladá, když přišla, jí bylo 25 a teď už je vlastně... Doracka byla jako první. Doracka, no, a teď už tam jsou zase ty mladší a mladší, že už ani ta Verunka už není ta nejmladší, jo, že už opravdu se to tak jako posouvá a já to myslel nejenom jako ve smyslu mládí a tělo, ale jako herecky s tou Verunkou, než přišla Verunka k nám do divadla, tak to bylo zajímavé, protože já jsem ji viděla v nějakém pořadu, myslím ve Všechno party byla. A to jsem vůbec netušila ještě, že by k nám jako měla jít a já jsem tak na ní koukala a já jsem říkala, to je zajímavá holka, ta je dobrá, ta má nějaký to vyzařování, ta by se k nám možná jako hodila. A potom najednou nějakou dobu, čtvrt roku, půl roku na to se dozvím, že Jarda, když jsme scháněli mladou herečku, tak Jarda Plesl, protože s ní něco dělal, tak ji navrhnul. A já jsem říkala, tak to je neuvěřitelný, protože já jsem před půl rokem, čtvrt rokem na ní koukala v televizi a říkala jsem si, ta by se k nám prostě jako hodila a vy s ní teď přijdete. Takže když Verunka přišla, tak bylo úplně jasný, že si budeme rozumět, že máme podobný tak jako podobný názor na svět, podobný jako vyzařování, podobný témata, který nás zajímají. Takže s Verunkou jsme si hned padli do voka. A ona sama teda, teď tady není, ale to vím od ní, že to pro ní nebylo úplně lehký vstoupit do toho divadla, protože asi opravdu něco jiného, když jsme tady začínali po té škole a mezi náma byl rozdíl pár roků a nikdo o nás nevěděl, divadlo, ani sem lidi netrefili. Shodou okolností dneska mě ve televize taxikář, který nevěděl, kde je Davidské divadlo, což tehdy bylo, ale samo to bylo tehdy normální, jakože lidi bloudili nebo kolikrát šli do Davidský divadlu z Pejbla Hurvínka nebo do Semaforu a z toho vlastně vznikl jeden díl ve zkáze Davidského divadla. Kdy omylem sem přijdou ty Japonci nebo co, ale to vlastně mělo rány předobraz. Ale že ona sem vstoupila už do divadla, který už měl nějakou aureolu, něčeho a i pro ní to bylo, že to že vlastně bylo pro ní těžký, protože si jako vytvořil nějaký piedestal, tak v tomhle smyslu, jestli jako ona tebe viděla třeba nějak a to tykání z druhé strany najednou, jestli jsi to nezažila, třeba jako tehdy ty a Mirek a najednou ty jsi byla ta starší kolegyně, zkušená nebo etablovaná, jestli to tohle jste řešili třeba. Ano, to říkala jako jo, že ze mě měla trému a že už jsem pro ní byla právě ta zkušená herečka a když jsem jí pak začala vyprávět, v čem já pochybuju, tak to je dobrý. No, tak se to pak jako dorovnalo. Jak jsme se začali povídat, čím dál tím víc, jakože zjistila, že úplně to není tak jako, jak si myslela, že to je, tak že taky řeším svoje věci, že taky jako někdy si nevěřím, že taky mám pochybnosti, takže postupně se to začalo menšovat a o to víc jsme si povídali o těch věcech. Nevidím ruku. Já mám teda ano, vy jste aktivní rekreáci. To je krás, vidíte ostatní, můžete se ptat. My jsme shodou okolností sjížděli nějaký seriály a detektivky a různé a Čtvrtou hvězdu a Dubbing Street a tohle z toho. Mě by zajímalo, jestli vás jako soubor oslovují třeba ty režiséři, když máte něco točit společně, nebo si vyberou jednoho a vy řeknete, ale chci to hrát s tímhle, nebo jo, jak tyhle z ty věci třeba běhají. Asi takhle ne, tak jako někoho, koho baví jako naše souhra, tak si nás jako pozve nebo obsadí nás spolu, ale už jsem zaslechla i to, že řeknu, hele, já už vás tam, já chci jenom tebe, nebo tam toho a nechci už někoho jiného z David, já už nechci znova obsazovat prostě Davidské divadlo. Takže jsou jako, je to tak i tak, že někdo si obsadí kvůli té souhře, jako že ho to baví a někdo řekne, hele ne, to já už do toho prostě nechci, aby všude bylo Davidský herci z Davidského divadla, jako taky to zažíváme. Jako no. Ale nutno dodat, že zrovna Čtvrtá hvězda, Zkáza Davidského divadla a Dubbing Street, to vlastně jsou jako přímo seriály, které
vznikli jako z toho divadla. To Mirek Robot a Honza Prušinovský a Ondra Hýbl, tak vlastně to bylo vytvořeno přímo pro nás, nebo s náma společně dokonce, vlastně to jsme na tom byli spolu tvůrci, tak to je něco jiného, než potom třeba... A Dubbing Street právě, to jsme tady 5 let hráli, než vznikl ten seriál, že Petr Zelenka napsal nejdřív hru, že napsal hru, kterou jsme tady hráli, takže ty charaktery jsme vlastně měli jakoby zmáknutý a on... teda tu partu potom tady nás jako vzal a obsadil nás do toho seriálu a doplnil bohužel, vlastně. Teda, bohužel ta hra byla o tom Krosovi, jo, co jsem hrál já, a v seriálu to byla epizoda. Protože on napsal, co bylo předtím. Jako. To bylo dobrý pro nás. No. ještě nikdo? Ne. No, my jsme mluvili o herectví jako ve smyslu, co ty a herectví, jak co ty vyzařeš, ale divadlo je kolektivní práce, kolektivní tvorba. Tak jak třeba v tomhle smyslu je pro tebe důležitý, když vzniká inscenace, jako právě to, s kým hraju a jak, a jestli to je normální, běžný nebo obtížný s kolegy hrát to samý téma třeba. Jako jak myslíš to samý téma? No jakože ta hra má nějaký třenostní téma, ale každý má třeba jiný výklad, jako, tak v tomhle smyslu. Tak, ale to nebylo, jaká je souhra s kolegy pro tebe, jak důležitá, nebo jak to probíhá? Je to pro mě důležitý, jako s někým to jde líp a s někým to jde jako hůř. Ale převažuje to, že vlastně víceméně ta souhra tady mezi námi funguje, nebo... A co to třeba znamená jako ta souhra, jo? Když já to vím, jo, ale... ale co bys řekla, jako co to vlastně je ta souhra, co, v čem spočívá ta že souhra? To je, jako, že to je určitý jako napojení a s tím, že dává, že ty dva herci si dávají prostor v tom, co chtějí nechat zaznít. A nechají to toho kolegu zaznít a sdílej to s ním a nemusí se nic jako vysvětlovat. Já párkrát jsem zažila ale na natáčení, kde cítíte, že tudy nemůžete, protože ten kolega to nečapne prostě. Takže to stáhnete a je to o to jako ochuzený. A někde naopak je to výhoda zase, jo, to záleží. A to zase je na tom režisérovi, který to cítí, že si může dovolit tam jako obsadit tady toho herce a tady toho herce, i když ta souhra není jako úplně taková, protože z toho vytěží to, co potřebuje. Jako, takže je to vlastně taková fakt jako alchymie neuvěřitelná. Je to úžasný, no, v tomhle. A je to nějaký řemeslo nebo nějaký konkrétní třeba dialog, jako, jak se říká, jako, je to navazování jako, na sebe, jako, tempo, rytmus. Určitě je to řemeslo a to třeba já jsem jako... získávala až časem a zkušenostma, jako, že a podle mě i člověk je na to, některý herec je na to vnímavější, některý na to míň vnímavý, že to cítí, jako právě ten, jak ty říkáš, jako ten tempo rytmu, změny nálad, jaký časování gagů, jako, nebo něco takovýhleho, jako, že víte, že se na někoho 100% můžete spolehnout a někde je to takový, jako, že to takhle jako čarujete, ale to taky může být jako zajímavý, že to taky vytváří určitý druh. Ten temporitmu se napadla základní poučka pro herce. Přijdu, vidím, slyším, pauska a šrum. Jo, někdy to funguje. Tak to je bor. Blíží se nám pauza, takže ano. Já bych chtěl zeptat, jak probíhal, nebo jestli probíhá nějaký ten výběr lidí, kteří sem, nebo herců, kteří sem přicházejí třeba v těch 90. letech. Jak by o tom rozhodoval, nebo zase nějak všichni usnesli, ten bude dobrý, to bude dobrý, to nechceme. Mirek Krobot, že vždycky někoho jako objevil, no, musím to asi uvést trošku na pravou míru. Ta základní fúze jakoby vznikla z toho ročníku, co byla Klára, to bylo 10 herců. V podstatě dnes jsou tu tři herečky, 7 lidí postupně jako odešlo. A plus teda skupinka, jako Lukáš Lavica s Ivanem Trojanem odcházeli z Vinohrad a oslovili mě a Davida, jestli nechceme dělat divadlo prostě jakoby po svém. Já jsem v té době hrál v Národním, David v Českých Budějcích a šli za Mirkem Krobotem,
původně měli myšlenku, že by tady byly dva soubory, ale vlastně se domluvili, že vznikne jeden jako fůze. A to byla vlastně jako iniciativa toho Lukáše s tím Ivanem a Mirek to tak jako spojil. A to byl ten výchozí stav. A pak už ta chemie byla postupně, samozřejmě to právo rozhodování měl Mirek, ale vlastně se tak i ptal nás, nebo se nechal inspirovat. V současné době tohle teď spadlo takhle na mě, ale je to furt stejná ta chemie, protože většinou to probíhá tím, že někdo přijde, hostuje, zkusí si s náma hrát a buď to klapne, nebo ne. A ne vždy třeba to tak bylo. A to není špatného, to prostě někdo tady zkoušel a odešel. Byť je to výborný herec, třeba Marek Daniel tady takhle byl. Jo. A Igor Chmela odešel po pár sezónách, Marek Taclík, jo. Pavel Řezníček, to jsou výborní herci, vlastně si rozumíme dodnes jako lidi, ale třeba je to zaválo jinam, a, nebo tak. A i teďka já dostávám velmi hodně mailů od absolventů škol nebo mladých lidí. Je spousta skvělých herců, ale prostě ten soubor nemůže mít víc jak třeba 16 lidí. A není to tak, že jsou tady jenom ti top nejlepší, to ne, jsou i jiní herci, no tak, takhle, no. Tak první, že odpovídám za tebe. Ne, no, je to tak. A vždycky se potom se ten dotyčnej se vyzkouší, na dvakrát, třikrát hostuje, uvidí se, jak to funguje, jak spolu všichni komunikujeme, a potom buď to se mu udělá nabídka, a jestli tady chce být nebo ne. Tak je to vlastně ve výsledku obou strany, no, že i ten člověk, co jde do angažmá, musí být, je to jako s dlouhodobým vztahem, jako, že vlastně to angažmá je zázemí, ale zároveň je to i omezení. No. A máte představu, jestli tak funguje všude, nebo je to vaše specifikum? Asi jak jde, ne. No, jako specifikum ve smyslu souboru. Soubor je všude, jako v divadlech, i když ten tlak toho jako produkčního principu, že to je hlavně v muzikálech, že se naskouší, dá se dohromady parta lidí, udělají jednu věc a tu hrajou, dokud to jde, a pak se rozejdou, tak je, ale jinak v souborech, třeba my jsme jako, já nevím, podobný jako Zábradlí nebo Činoherák, a tak to je podobný problémy řešíme. Otázka. Ještě tamhle pán chtěl. Já jsem se, pardon, chtěl zeptat, když jste hezky mluvila o tom napojení se tady na tom kolektivu, tak jaký byste popsali ten rozdíl, když tu hru zkoušíte a potom, když už ji hrajete před tím obecenstvem, je v tom nějaký u vás rozdíl? No, když to zkoušíte, tak si to jako obšlapáváte, jako, zkoušíte si jít tudy, zkoušíte si tudy, zkoušíte si tuhle barvu charakteru, zkoušíte si tuhle barvu charakteru, zkoušíte si i něco, co třeba, jak to tam potom nebude, ale vy potřebujete se tou cestou jako vydat a pustit, třeba to přehnat nebo hodně jako ubrat, abyste zjistil, kudy vůbec ta postava jako může jít, taky režisér vás vede, kudy on, jako mu to přijde výhodný pro celek té hry, protože vnímá víc ten celek té hry. A když už se to potom dojde k té premiéře a nějak to jako naskoušíte a pak se rozhodne, že tohle už je takhle naskoušený, tak pak už je to vlastně naše. Pak my už v rámci těch mantinelů už vlastně si s tím hrajeme a ten režisér potom se chodí na to koukat a říká třeba připomínky, kde mu to přišlo, jako kde to hapruje, kde by se to mohlo zlepšit, zpřesnit, ale už dává tyhle ty typy jako připomínek, že už to nejsou jako zásadní připomínky, udělej to jinak, jako úplně, tohle to tam vůbec jako nedělej, že už je to jenom takový jako zpřesňování prostě, no a už je to vlastně jako naše a my už si s tím hrajeme na základě toho setkání s těma divákama, taky cítíme, kde oni reagují, jak oni to berou, kde to s nima rezonuje, kde to s nima nerezonuje. Třeba Přízraky Ibsena jsme hráli já nevím jak dlouho, rok, a nemohli jsme pořád se dostat jako k divákům, nemohli jsme jako furt přijít na to, v čem to je, aby to šlo do těch lidí, aby to byl opravdu ten příběh, jako o čem to vlastně chceme teda jako hrát, takže neustále jsme o mluvili, zkoušeli jsme to a mám pocit, že teď jsme trošku na to už jako kápli, kudy by to mohlo jít, jako kde to toho diváka jako zasahuje. A taky to nedokážu říct, ale přesně, jako v čem to bylo, protože najednou, teď jsme to hráli třeba před Vánoci a jednou se najednou stane, že to hrajete, jako kdybyste říkáte ty samé věci v těch samých emocích, ale dostanete se jako do jiného rozměru. Nedokážu to prostě vysvětlit a jakoby máte jiný pocity u toho, přestože říkáte stejné věty. A shodli jsme se na tom všichni, jsme pak přišli do té šatny a říkali jsme se, jako, co to bylo? To bylo neuvěřitelné, jak jsme to udělali, nevím, jak jsme to udělali, prostě se to stalo. Já k tomu dodám, já si myslím, že to dotvořili právě diváci. A že někdy se sejdou lidi, kteří prostě mentálně jsou naladěni tak, že s náma jsou na té jedné lodi, to je to sdílení, a že to nám pak dává křídla. No.
prostě takový ten příměr, když někomu vypravíte for a když se nesměje, tak postupně ta chuť je menší, přidává další. Když reaguje to v kontaktu, tak najednou ta atmosféra roste. No, tak, takhle to je, ale i s těmi jako takzvaně vážnými věcmi, když to cítíte, že, ten, že to lidi s tím jdou, tak, tak to dává křídla. Hodinka nám utekla jako nic, takže já vyhlásím pauzu a za 15-20 minut se tady sejdeme, občerstvěte se a budu se těšit na pokračování. Děkuju. Tady bude pro nám, můžeme tam u toho hlasu. Nebo tady do té produkce. Tak můžeme pokračovat. Urodila se někomu v hlavě otázka během pauzy? Máme tak necelou hodinku přibližně a jenom na vás, co, o čem budeme mluvit, nebo nejenom na vás samozřejmě. Ano, já mám slovo. Já se snažím trošku vyprovokovat i někoho dalšího. Já taky. A tamhle už jedím ruku, tak prosím. Hned pak dostanete to. Ne, dobrý. Můžu se zeptat, jak se vám hraje pro ajťáky? Pro ajťáky? Uvedu do souvislosti. Ano. Tam se nikdy nepodařilo sehnat lístek do divadla. A když se vyjádřil synovec, že by hrozně rád k vám zavítal, jsme říkali, tam se nedají sehnat lístky, tak jsme si domluvili čas. A on jako ajťák, který jako okamžitě na první pokus chytnul lístky. On zná nějaký tajný algoritmus. Ne, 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 algoritmu, ale dobrý počítač a pohotovost. Tak jsme si říkali, že... Jak se vám pro ně hraje? Hrali jsme asi i pro IT firmu nějakou, teda, nebo by byl třeba, no, myslím si, že, no. No, co to myslíš, ne, no? To vůbec, ale tak můžeme to trošku zobecnit, ve smyslu, protože hrajeme zadaná představení pro různé firmy třeba, ano. Nebo v různých městech, ano. Tak jestli v tom cítíš nějaký rozdíl třeba, jako, nebo zažila jsi rozdíly mezi jednotlivými skupinami diváků? Tak jako je v tom rozdíl, že si někdy, paradoxně, že si říkáme, tak dneska je to pro IT firmu nebo nějakou jinou prostě firmu, že si říkám, tak třeba jako jsme zvědaví, jak s tím půjdou a oni nás třeba překvapí, že skvěle jako reagujou a potom někdy, a taky zrovna nevím kdo, nenapadne mě ta firma, že si říkáme, tak to by mohlo být skvělý a oni zrovna úplně tak jako nereagujou a někdy je to úplně prostě, že se to nepotká, no, nebo že jsou takový potom třeba starší lidi jako v publiku, nebo když se jdeme jako koukat na ty lidi, s kterýma to třeba úplně nerezonuje, to představí, je to po každý jako jiný, je to jako různý, ale není pravidlo, že když je to zadaný, většinou teda pro lidi, který to dostanou třeba v té firmě, že je to třeba zas až tak úplně jako nezajímá, že se tak někdy se stane, jako že ty lidi to fakt jako moc nezajímá, ale většinou máme zkušenost, že ty lidi dobře reagují, i přesto, že je to zadaný a ty lístky dostali prostě jako zadarmo v práci. No. Já to doplním, já si myslím, že hodně rozhoduje, jaká ta firma má vztahy uvnitř a jestli je malá nebo velká. Jako stane se, že třeba přijde firma, kde se ty lidi mezi sebou dobře znají a mají takový uvolněný vztahy mezi sebou a je to vlastně publikum, který s náma jde a třeba jsou tady opakovaně, protože to jsou třeba sponzoři a tak dále. Ale někdy je to takový škrobený, kdybych to řekl obrazem, že všichni po očku koukají, jestli pan šéf se směje nebo ne a bojí se reagovat, aby se nestrapnili nebo něco takové. A to jednou se nám přece stalo, jsme hráli někde mimo Prahu. Co to bylo za představení? Dračí doupě. A po představení za námi přišla do šatny až, přišla paní ještě s jednou kolegyní a my úplně je, ona nám jde asi poděkovat. Jo, já to teda, jako, to blbý, že to jako hraje hosty, ale tuhle historku jsem zažil přímo. To bylo, a já vím, i to město, už tam od té doby nejezdím.
Dračí doby byla taková hra, která vlastně byla taková na ruby a v druhé půlce se jasně ukázalo, že to je vlastně celý úplně opačně, většinou tam má nějaká reakce a tady bylo vidět, že se úplně míme. To bylo hodně konzervativní publikum a vlastně vůbec jsme se tam... A potom představení, my jsme tam byli takovým, jako klubovna, a tam přišla paní v krimplenu, taková o 100 kilo skoro. A předtím tam naopak přišel mladý kluk a říkal, můžu se s váma vyfotit, tak se vyfotíme. A ve tu chvíli jsme se tako fotili, tak přišla ta paní a říká, vy se fotíte. Jako s tím obsahem, potom všem. Jako. Vy se fotíte. Tak, a teď už odcházela na odchodnou. Tak takovou hovadinu jsme tady dlouho neměli. A když už byla skoro ve dveřích, tak ještě přišel ze scény Ivan Trojan a tak zalídla, že to neslyšel zřejmě, tak ještě jednou takovou hovadinu jsme tady dlouho neměli. Jo, taky tohle se nám stalo. Tak vy jste chtěla otázku se zeptat. No já jsem se chtěla zeptat vlastně na dvě věci. Jednak, když nějaký představení hrajete dlouho, občas se to vídá, když kluví nám i do divadla, improvizace, jestli se vám to jako se rozesmíváte, zbouráte se navzájem s kolegama. Jo, někdy jsme takový jako... No, zapomínáme taky. Hodně. Ne, hodně, že řeknete, mně se to nikdy nestalo. Ne. Tak já vám řeknu historku jednu. Já jsem se vrátila po druhém porodu a byla jsem prostě tlustá, měla jsem stůlky zadu. A my jsme hráli právě příběhy obyčejného šílenství, kde jsme s Ivanem Trojanem ve výtahu měli dialog. A já, to bylo velký jeviště, někde jsme byli zase mimo Prahu a já jsem si říkala, tak já budu furt všechno hrát takhle, jako do lidí, aby neviděli ten můj zadek. Já jsem měla narvaný džíny, který sotva jsem zapla. A já jsem říkala, tak a budu jenom takhle chodit předem, všechno budu prostě dělat takhle. A měli jsme scénu v tom výtahu s Ivanem, dialog, nikdo jiný tam nebyl. Což byla kabinka, která přijela a my dva ve výtahu. A já, jak jsem furt hlídala ten zadek, tak já jsem zapomněla text. Ale zapomněla jsem ho tak, že já jsem nevěděla, co hraju, jak se jmenuju, co to je za hru, co to je za situaci. Já jsem měla úplně takový okno, že jsem zůstala, a teď Ivan taky si nemohl vzpomenout, co pokračuje, jako, protože já jsem měla odevřít další téma. Že jo? A já pod něma ležel bez vědomí. Jako takže jsem jim nemohl poradit. Tak. A došlo to opravdu tak daleko, že jsme také na sebe koukali a to najednou ten plyne ten čas, jako když je to v okno, to plyne jako, to pro vám projede celý život tou hlavou, to najednou ten mozek začne šrotovat, jako kde to je ta odpověď, kde je ta replika, jako. Takže ve chvíli, kdy jsme pochopili, že já to fakt nedám dohromady, tak Ivan dělal furt jako no co, já říkám lidem, promiňte, já to fakt nedám dohromady, já si nemůžu vzpomenout prostě, jako, co to je, a všichni se začali smát, že pochopili, proč je tam tak velká pauza. Sebe koukal, já říkám, já fakt nevím, Ivane, nevím. A on najednou ho osvítilo a řekl jednu repliku a já jsem se chytla. Takže to bylo moje největší okno kvůli mýmu zadku, prostě. To jsem nevěděl tu příčinu. Já to zapomněl. No ale improvizace, přece já jsem v tom nehrál, ale ty máš zkušenost s představením, který bylo čirá improvizace. Jo, to jsme tady dělali s Jardou Duškem asi před 15 lety, že to bylo opravdu představení založené na čistý improvizaci, že jsme si předtím neřekli nic, že jsme, bylo nás 8 lidí a dělali jsme předtím, asi jsme měli jako třeba měsíc nebo 2 měsíce jsme dělali takový workshopy, aby jsme zjistili principy improvizace, aby jsme se na sebe naladili, jaký jsou pravidla, aby to fungovalo, jako neskákat si do řeči, nechat rozvíjet to téma, jako neusilovat jako permanentně, jako aby byla pozornost jako na vás, takže jsme se učili tyhle ty pravidla, no a potom jsme opravdu to hráli několik sezon se to hrálo, že opravdu každý, měli jsme vzadu rekvizity, měli jsme kostýmy, měli jsme všechno jako možný a každý to představení začínalo totálně od nuly.
a to bylo jako, to bylo úplně jako adrenalin, jako neuvěřitelný. Naštěstí nás tam bylo 8, že jsme se tak různě prostřídávali, ale vznikaly tam jako úplně fantastické věci. Jako někdy to byl úplný průser, že Lenka Krobotová říkala, já se tak stydím, já bych nejradši vrátila vstupný. Takže se děly i takovýhle věci, ale občas teda vznikly věci, které se nedají opakovat. Prostě. Jmenovalo se to Sekec Mazec. Sekec Mazec se to jmenovalo. Měli jsme tam i muzikanty, myslím nějaký, že nám tomu... No to byl bratr Vitouše, Alan? Jo, vlastně, ne Alan, Alan přímo, Alan no, Vitouš, to byl. Pouštěl hudbu, jako no, taky no, improvizoval vlastně v soustažnosti. Taky i světla improvizovali, světla. Jako všechno a bylo to... Jako kolikrát se rozvinuli tak neskuteční příběhy, které byste prostě nevymysleli a to byla jízda teda. A pak ke konci právě ty představení už byly mega trapný, jako my už... Poslední takový 4 představení, že už nám nějak, už by to chtělo posunout dál a Jardovi se do toho moc nechtělo a už to tak jako stagnovalo a teda ty, aha, to bylo jako šílený, jak to přesně, jak narážíte do té zdi, jako jak něco děláte a nic se, a nešlo to zvednout, nešlo tam prostě udělat prostě vůbec nic, tak se to stálo. Jak to bylo s tím festivalem, to je taková historka teda, když... Jo, že my jsme měli dělat improvizaci na festivalu někde a my jsme tam všichni seděli takhle a byl tam nějaký jako proslov, že teda uvádí tady improvizaci Davidského divadla a myslím, že to bylo v Blázinci, že to bylo mezi ploty, bohnici. A ten prostě promluvil tak a divadlo jako začíná, moderátor odešel a začala hudba. A já jsem už jako si říkala, dneska to rozjedu hned prostě. Takže jsem začala jako na tu hudbu, jsem jako se rozkvetla, jako že už se něco děje. Takže se ke mně přiklonil Jarda Plešová a říká, to je festivalová znělka, ty nám. A já to nevím. Začali brčet smíchy. Ale vás měl za dina. Někdo další otázku? Ano? Já jsem v Davidském divadle snad asi poprvé byla před mnoha, ve vašich začátcích. 3 sestry jste hrali. Jo. To byla symfonická báseň, viděla jsem ji několikrát. A chci se zeptat, jestli jste to taky tak cítila, jestli jste je měla ráda, ty 3 sestry. A jestli byste si je chtěla ještě zahrát někdy. A pak bych se chtěla zeptat, co byste si chtěla zahrát třeba v Národním divadle. Ty jo. No tak ty 3 sestry, to máte pravdu, to bylo úžasné představení. To bylo právě zase představení s Mirkem Krobot, který režíroval Mirek Krobot. A my jsme tam hráli tu čtveřici úhlavní, byla Táňa Wilhelmová, Lenka Krobotová, já jako 3 sestry a Jarda Plesl byl náš bratr. A my v té době jsme na sebe byli úplně strašně my 4 jako napojení. Takže když jsme si mohli zahrát tuhletu rodinu tam vlastně, tak se to prolínalo i do těch našich postav. A bylo to vlastně, bylo to úžasné představení, strašně jsme to měli. A vzpomínku třeba? Že jste spadla, kde jste? To mě se moc neděje, že bych padala, kde nebo... A vy jste tam měli nějakou baletní scénku vlastně, ne? Jo, na konci jsme měli baletní scénku, to máte pravdu. A tam jsme měli s Lenkou Krobotovou a s Táňou Wilhelmovou Dykovou. Já jsem říkala závěrečný monolog a do toho jsme jeli baletní pomalinký vystoupení a tam jsme se takhle vlastně přetahovali, protože jsme nebyli baletky, že jo, ale neměli jsme rovnováhu, takže jsme vynakládali obrovský úsilí energie na to, aby nikdo nepoznal, že jsme vlastně trošku v křeči a že to dotahujeme jako těma tělama a já jsem musela naprosto svobodně říkat ten závěrečný smutný jako monolog, který neměl být smutný, ještě Mirek po mně chtěl, aby nebyl smutný. No a máš nějakou roli, kterou bys si chtěla?
Jo, v Národním bych si chtěla zahrát, to mě láká právě ten velký prostor, ale já to vůbec nemám tak, že bych si chtěla zahrát nějakou roli. Já vlastně vesměs ty role neznám, já moc neznám ty divadelní hry. No, takhle to mám. A takže vždycky čekám, co prostě ke mně přijde a buď to se mnou rezonuje, nebo to se mnou nerezonuje, nebo někde něco vidím, buď to ve filmu, nebo na divadle. Říkám si, jo, tohle to je zajímavý, tenhle typ, tenhle charakter bych si chtěla zahrát, ale nemám to tak, že bych si chtěla zahrát jako Lady Macbeth, nebo kdysi Julie, nebo něco takového. To nemám takhle. Nevidím ruku. No, tak můžeme zkusit se podívat třeba na rozdíl mezi hraním v divadle a před kamerou. Jestli v tom vidíš, a v čem je teda pro tebe ten rozdíl natáčení filmu, televize a práci v divadle? No tak já mám pocit, že to, co jsem se naučila na divadle, to je pro mě jako základ. Že to z toho já čerpám vlastně do posava. Z těch dialogického jednání u pana Vyskočila na té autorské tvorbě, kde jsme improvizovali. A víte, o co se jedná, nebo ne? Dialogické jednání, říká vám to něco? Je to druh konkrétně, jak třeba... Jo, je to druh improvizace, kdy vedete dialog se svým vnitřním partnerem. Je to, dívají se na to lidi, vy stojíte před nima a máte si sám se sebou povídat, jak pan Vyskočil říkal, aby se ucho divilo, co to huba mele. To znamená, nesmíte to vymýšlet z hlavy, musí to vznikat všechno vlastně z těla. A všechny změny musí vznikat v těle, protože jakmile to vymyslíte a chcete být vtipný a chcete říct for a chcete udělat tohle, tak jste falešný a strašně se to pozná. A je to vlastně úžasná. Je to úžasná metoda na to potkat se jako sám se sebou, že tam vám nic neprojde, prostě všechno, jako co uděláte falešně, co vymyslíte, všechno je vidět. A teprve, když všechno vzniká z toho těla, tak cítíte, že je to autentický. Cítí to ten člověk a cítíte to vy, že vám je příjemný se na to koukat, protože to jakoby plyne a v té autenticitě. Takže tohle toho... Já to malinko doplním, no. Že vlastně princip třeba, že něco uděláte na tom jevišti a ten druhej vevnitř to začne komentovat. To je trapný, nebo to se ti povedlo, nepovedlo. A princip je umět toho druhého se do něj jako oblíknout, zveřejnit ho a pustit ho ven. A on zase v tu chvíli ten druhej zase má chuť něco zkusit a takhle se to přelejvá, ale je to v tom těle. No. A všichni to vlastně znáte, protože pan Vyskočil říkal, že to vedeme sami se sebou, když se koukáme do zrcadla, že někdo říká, tyjo, to tak dneska vypadám teda úplně příšerně, to je strašný, co s tím budeme dělat. No já bych věděl. A už to jede. A už to pak jako jede a v ně vznikají úplně pak úžasný, absurdní věci, že i z vás padají věci, které byste normálně nevymysleli. To, co vznikne z toho těla v tu danou chvíli, když to nekontrolujete tou hlavou, tak kolikrát jako právě se fakt divíte ušima, co to ta vaše huba říká, co to z vás prostě jako padá. A jsou to úplně neskutečné jako věci, jsou to úžasný, je to úžasný zážitek sám se sebou. Já bych to doporučovala všem úplně, aby si tohleto jako zažili, že to není jenom pro herce, jako tam chodili učitelé, matematici, normální lidi jako na ty dialogické jednání a zkoušeli si tu existenci. To by ale terapeuti přišli po práci. No, ale některý terapeuti to využívají. Oni to využívají, no, jako při své práci. Ale to jsme trošku utekla z té otázky. No, a počkej, divadlo a film. Divadlo a film. Jo, takže na tom... Že no, divadlo právě, je grunt pro tebe, jo? Divadlo je pro mě jako grunt a kde se i třeba pár věcí jako ztratí. Když se vám úplně něco jako nepovede, tak v rámci jako toho oblouku nebo toho, jako že to hrajete od začátku do konce a můžete si s tím hrát, můžete to upravovat, když tady cítíte, že to padá, tady to zvednete, tady si s tím jako nějak poradíte, tak na tom filmu vlastně jak se jede po těch obrazech, po těch klapkách, tak je vidět jako, tam je myšlenka je tam vidět. Jakmile máte kameru na sebe, na oči, tak jako já cítím, vidím, že jste změnili myšlenku. A nemusíte vůbec nic hnout, jako nemusíte hnout brvou vůbec. Takže tam se pozná jako úplně všechno. Takže tam si myslím, že to musí být jako ještě přesnější, než potom na tom divadle. A zase tam nejsou diváci a dělá se to po částech, tak jako ano. V tomhle smyslu. Jako... Jo, dělá se to po částech, ale tady kolikrát ti ty diváci jako pomůžou, že oni tě jako naladějí, když to tam prostě opravdu kolem tebe chodí jako lidi, teď na tebe všechno míří, furt tě někdo tam šmrdlá a ty potom prostě si musíš udělat nějak tu veřejnou samotu a musíš to tam prostě dát.
a máš na to několik klapek, někdy se to povede první klapka, někdy se dělá 20 klapek prostě a někdy se to tam nedostane, prostě se to tam nepovede prostě, no, dostat zrovna v tu danou jako chvíli. Takže v tomhle to je jako výhoda toho opakování, ano, ale že tam mám pocit, už musíte být jako nějak vybavený a už musíte vědět jak na sebe, jak to udělat, aby se vám to tam podařilo prostě jako dát. A abyste rychle reagoval na ty připomínky, že tady odehráte představení, dostanete připomínku, příště to teda vezmete do hry, zkusíte si to. A tady prostě naučíte se to, mnohdy se to ani neskouší, jako že si to naučíte doma. Málo kdo zkouší jako dopředu, než se začne točit. A zaplať pán Bůh zkoušej, ale že už jsou režiséři, kteří to dělají, protože to vždycky té práci potom pomůže, že se ty lidi jako už na sebe naladějí, že vy si to vyzkoušíte a potom už začínáte vlastně ne úplně z nuly, ale třeba tak, jako z pátého jako schodu, takže je to vždycky skvělý. Ale teď nevím, jsem odbočila. No, bavíme se o těch rozdílech, nebo v čem to je, v čem ta práce je jiná. Že tam je ta výhoda toho jako opakování, ale zároveň pořád musíte být jako nastartovaný, pořád musíte být připravený, pokusit se odehrát to jako na 100% a dostanete připomínku, hned ji musíte zpracovat a hned ji tam dát. Zase se to někde jako, nebo pak se tam objeví mikrofon, že se to i povede, takže se tam objeví mikrofon, takže se to jede znova prostě. Takže a je to neustálý jako, a teď o co víc chcete, o to míň to jde. Takže ještě je to tato alchymie toho, že to úplně jako pustit a nechat se to zahrát zase z toho těla. Jakože ne to vymýšlet jako tou hlavou, ale třeba všechny ty připomínky, všechno, co o tom vím, a nechat se to pak jako zahrát. A buď to vyjde, nebo to nevyjde. Hmm. Tak to je jako jít ke státnicím, že jo? Jo. A taky se to dělá na přeskáčku různě. No. Tak prosím vás, čas letí a vaše možnost se zeptat, prosím. Jaké tři věci vás na, jako na tom, že jste herci, jako nebaví nejvíc? Nebaví? Jako při práci herce, jo? Někdy pro mě je těžký si sednout k tomu textu a začít se ho učit. Třeba to je pro mě, jako někdy se fakt jako přemlouvám, že sedni si a začni si to číst, protože já se to učím tím, že si to furt čtu jako dokola, furt každý den si to pořád jako takhle čtu, až se mi to dostane do té hlavy, že to nedělám tak jako přečtu větu, zapamatuju, že takhle jako přidávám potom ty celky a to někdy mám problém si k tomu jako sednout. To dělám všechno možné, abych si k tomu prostě... Tak to je první věc. To je první. Co tě ještě nebaví? Já jsem původně chtěl říct 10. 10, jo. To nemám. Ne. Nic už nic. Mě to baví? Pán? Já bych měl doplňující otázku. Ano. Ten covid, nebo když máte nějaký prázdniny, dovolený, tak potom je něco ve vás jako absťák, jako už se potřebuji jít zahrát? Nebo jo, už jsem měla v období covidu, už jsem opravdu měla absťák jako jednak po kolezích, potom zažít si tu energii na jevišti, ale i po divácích, potom setkání, třeba miluju třeba děkovačky. To já jsem z toho úplně nadšená, že jsem jsem taková jako odmířená. No tak to, když máte za sebou to představení, tak ono se tam dorovnávají ty energie, jako podle toho, jak to jako končí. Třeba Racek, že jo, ten je hustý na konci prostě. Takže tam než to srovnám všechno. Takže, ale miluju děkovačky. Úplně miluju na konci prostě, když to odehrajeme ten příběh, tak co? Líbilo se vám to, bylo to dobrý. No, tak já mám strašně ráda se těm lidem potom koukám do očí a i si jako některý ty lidi potom pamatuju, že když je třeba, někdy se mi stává, že je opravdu potkám jako třeba tady jako po Dejvicích nebo někde, že vím a vím i v který řadě jako seděl, prostě nevím, nějak se mi to tam jako dostane. No, jako mluvíš o tom koukat do lidí, tak mně se stalo, že jsme hráli a něco, kde jsem měl nějaký i monology a v první řadě seděl pán a ten takhle dělal. Taky ve mně se to bylo, jako musím přidat, ubrat tohle. A mělo to rozuzení, že i při té děkovačce on tleskal a dělal. Měl tík prostě. Ale prožil jsem díky němu 2 hodiny pekla. To je strašný.
No to je šílený, že občas hrajeme a jak na vás vidíme a tam a vidíte, že někdo prostě sedí jako úplně takhle a je jako takhle kouká a říká to je potom šílený hrát, jako když tam někdo sedí jako takhle a někdo i šeptá, že jo, pojď. Na manželku. Jak jsi to otázka? Já bych se teda ptal, jestli jste třeba, možná to pro oba, zatoužili mít nějaký takový ten, takovou tu práci od 9 do 5, že si říkáte, ježiš, ty večery, furt jsem pryč a tenhle týden má volno, příští den vůbec a jestli jste si někdy řekli, ježiš, ty lidi už jdou domů a mají klid. A už nemusí večer nikam jít, bavit lidi a jestli to nastalo někdy třeba. Já teda ne. A když já jsem dělala ve směnárně, takže a tam jsem dělala, já jsem dělala na směny. Takže já jsem vlastně. Tak přibliž nám trošku jako takový běžný režim, nebo jo, tak no. Plus mínus, jako, ne, a dejme tomu režim, kdy máš jenom divadlo. Ne, myslím, jako co to obnáší vlastně práce herce v divadle. No když máte práce, ještě jako malý děti do toho, tak je to fakt masakr a zkoušíte a ještě třeba něco točíte, takže od rána od 10 do 2 jsou většinou zkoušky. Potom je volno, což tak si kaříte, vozíte děti na kroužky, nakoupíte jídlo, přijedete domů, uděláte večeři, dáte dětem večeři, většinou manžel hlídá, nebo prostě někdo, kdo může, a vy odcházíte na představení. Takže tohle je úplně jako masakr. A občas se děje ještě, že do toho točíte. To znamená, točí se 12 až 15 hodin denně, jsou natáčecí dny. A občas se děje, že točíte, máte představení a ještě vás vezou na nočku třeba do 4 hodin a ráno zase. Že se vyspíte třeba 3-4 hodiny, občas třeba Hinkovi se stávalo, že mu poskládali takhle představení a natáčení a on zjistil, že 3 dny nebude spát, takže to bylo úplně pro něj, jako on byl vyčerpaný potom. No, takže tohle nevadí. A i když někdy se mi opravdu nechce z toho domova, jako v těch 17:30, jako že říkám, tyjo, dneska se mě fakt jako nechce, tak vím, že sem přijedu a že to představení mě nakopne a vždycky je to jako vlastně super. Že musím říct opravdu, že teď se mě poslední několik let to je, že se mě neděje vůbec, že by to představení jako bylo třeba jako mimo, nebo není úplně to jako ono, ale že tohle to jsem si neřekla ještě. Jestli se můžu doplnit, nepřišlo tam někdy nějaké vystřízlivění, ještě když jste s ním začala na té škole, tak ještě tam možná hrajete s takovým nadšením školáckým, možná ještě vám úplně nedochází, že se tím budete živit možná celý život. Ty jo, no to přišlo, to si vůbec neumíte představit, co se tady dělo. Jak jsme tady brečelo, jak jsme tady křičeli na sebe, jak člověk má ambice, teď mu to nejde, že teď je pár dnů do premiéry, to většinou jsme brečeli v šatně, tam na záchodě jsou kaluže. Kdybyš, já jsem teda brečela, nebo jsem se pak naopak jako vztekala, zase křičela jsem prostě na kolegy, že málo zkoušíme, jako to, tady se děly takové věci, jako a odcházím, já už to nebudu dělat, jako odcházím od divadla. Jako už mě to nejde, jako nebaví mě to a to se dělo, tohle to všecko. A ještě teda do třetice. To je skvělý, jak jste se rozpovídal. Jaká je u vás, a třeba pak tomu nás shrnete i u jiných herců, nějaká osobní ambice? Jestli třeba právě obsadit nějaké role v Národním, nebo vydělat hodně peněz, nebo se s divadlem dostat do filmu, nebo nebo z jednoho divadla přeskočit do lepšího, nebo to mít blízko domů. No, pro mě samozřejmě, já bych za to chtěla dostávat strašný prach. za to jako, že si říkám, za to, co do toho prostě dávám, kdyby jsme brali jako hollywoodský herci, jako to by se mi jako líbilo tohleto, protože za to fakt jsou jako v divadle tady jako fakt jako malý prostě ty peníze, jo. Ale ambici jako já mám, čím jsem starší teďkon, tak mám tu ambici, nebo vlastně já se o to pokouším jako celý život, vlastně o nějakou autenticitu na jevišti, na to vlastně zasáhnout ty diváky tak,
aby se mě nějak zasáhla někde, že už to nikdy nezapomenou a budou to chtít rozvíjet jako v sobě a budou to dál hledat, ten pocit, který třeba zažijou jako na tom divadle. A tak tohle je teď moje ambice. A já vím, že já, když jsem zažila u těch improvizací, u toho dialogického jednání, já jsem poprvé zažila nějakou svoji jako autenticitu. A já jsem si řekla, já bych strašně takhle autenticky chtěla hrát daný text, který když se dopředu naučíte, tak většinou to jako drhlo, většinou je to naučený, je to z toho jako cítit a že dlouho třeba trvalo, než se podařilo to zahrát nějak, takže sama jsem se divila právě tomu, jak jsem ten naučený text jako řekla. A teďko čím jsem starší, tak nějak jako jak už člověk trošku to řemeslo jako trošku ovládá, nebo už víte jako jak ze sebou a jak s těma postavama a co si kam si to chcete jako pouštět a tak mě to baví vlastně jako pouštět si to, co nejhloubš úplně a úplně objevit v sobě co nejvíc toho, prostě tady za ten život objevit prostě lze a sdílet to s těma lidma a zažehávat je. A protože mně se to taky stalo, jako před 8 lety, když jsem se rozvedla, tak jsem taky ve mně něco jako zažehlo, protože jsem si pojmenovala jako některé jako věci, že chci jít nějak jako autenticky a vpravdě. A s tím se najednou otevřel obrovský prostor i na tom jevišti, i před tou kamerou. A tohle to mě baví jako dál rozvíjet teďkon. Takže ono je to úplně jedno, jestli je to na národním, jestli je to malý jako divadlo, jestli je to film, seriál, je to úplně jedno. Záleží vždycky na té postavě, která ke mně přijde. Musí mě tam něco v tom oslovit a musí se ve mně začít tvořit ta postava. Jakmile ji nevidím, tu postavu, tak to nevemu, tu roli. Takže no, moc netočím vlastně. To je tvůj pocit jenom. Moc teď nevydělávám. To má vlny. Ale má to vlny, má to vlny, no. Takže teď jsem v tom období, že trošinku zase se začíná něco dít, ale třeba rok a půl, dva se třeba fakt nic neděje a točíte třeba 10 natáčecích dnů během roku máte jenom. A pak to najednou prostě přijde, ale prostě nemůžu vzít jako nějakou tu věc, která úplně se mnou nerezonuje. Ale taky proto, že nemám hypotéku, neplatím nikde nájem a protože si to můžu dovolit, protože bydlím jako ve svým. No. Takže i tohle to jsou všechno jako okolnosti. Já jsem si vzpomněl na tu autenticitu, jo. Tak to nám vyprávěl profesor, režisér pan Pistorius, takovou historiku z MCHATu. Což bylo jako divadlo a je dodnes v Moskvě, kde prostě Stanislavského metoda a tam přesně jakoby, tam šlo tu hereckou pravdu a tam měli psa, který byl jako divadelní pes a byl vycvičený, jako že znal ten divadelní provoz, takže když se neskoušelo, tak tam pobíhal od jednoho druhýmu a když jako se zkoušelo, tak si sednul a čekal, dokud se není stop. Jako opravdu. A teď se zkoušelo, pes seděl, zase pak pobíhal a jednoho dne zkoušeli a najednou ten pes stál a začal pobíhat. Ale přitom oni hráli. A on nám říká, vidíte, tam se dotkli pravdy. Ten pes měl pocit, že to je život. Tak to možná něco chvíli. Dotknout se pravdy. Ano? A pak vy? Ano? Vy máte jako Hečka nějaký představí, který se vám je hůř a nebolí. A jestli ne, tak, nebo jestli to závisí opravdu na těch divácích, jestli oslovíte diváky, protože některý, já se pám jako naprostý amatér, takže jestli jsou představení, kteří se vám blbě hejou, protože vám nesedou nějakým způsobem, anebo to fakt záleží na těch divácích, jak se vám podaří oslovit. No, je tady představení právě ta terapie, se kterou jsme tady opravdu bojovali s tím Petrem Zuzkou. A pořád i s Martinem a s Pavlem a s ostatníma, pořád se o tom bavíme, pořád se to snažíme nějak jako posouvat, aby to právě bylo ještě jakoby nějak jako přesnější a autentičtější, tak to je asi jediný představení, ale jinak se stane, že přijdeme, že začneme hrát a máme takový osvědčený místa, kde ty lidi zareagují. Takzvaný lakmusový papírky, lakmusový tomu říkáme. Papírky. A občas se stane, že ty lidi nezareagují. Takže najednou je to a je dobrý v tuhle chvíli jako nespanikařit a zůstat si jako na svým a jenom to tam prostě takhle jako ani nepřidat, ani neubrat a paradoxně občas se stane, že i když ti lidi jako nereagujou tak, jak jsme zvyklí, tak na konci je úplně huronský potlesk, jako, že kolikrát si řekneme, tak tomuhle nerozumím teda. Tohle úplně jde mimo nás. Takže nemáte představní, který by se vám málo umřeli. Mm-mm.
prosím. Já jsem se chtěla zeptat, ono to tak trošku jako souvisí s touhle otázkou. Když jako hrajete nějaké to představení, vy jste tady několikrát jako zmínila, že někdy jako vidíte, že to není ono, že prostě to obecenstvo jako nereaguje tak, jak jako vlastně by jako asi možná mělo, nebo já nevím, jestli to jako dobře specifiku. Kdy je ten moment, kdy vlastně si říkáte, dneska je to ono? A nebo je to až na konci při té děkovačce? Už jako je v průběhu toho představení něco, kdy si říkáte, dneska to jako fakt ladí? Jo, že třeba někdy se stane, že úplně nevyjde první půlka, ale vyjde druhá půlka. A nebo naopak, vyjde první půlka, nevyjde druhá půlka. Pak se někdy stane, že celý je to úplně skvělý. A pak někdy se stane, že celý je to takový jako jako, to znamená to skvělý právě, víš, jako pocitově. Co znamená, no jasně, co je ta, jako ta odpověď z toho publika? Že to jede, a teď najednou... Já mám někdy pocit, že to je právě to, že já cítím, jako, že to běží, že to je jako ono a že je to trošku bez ohledu na ty lidi, že zároveň je vnímám ani málo, ani moc, zároveň jsem u sebe ani málo, ani moc a je to taková ta přesná jako rovnováha, že to prostě frčí. A že ti je to trošku jedno, ale zároveň ne. Já mám takový nutkání to doplňovat. Ale je to večer Kláry. Tak malinko teda to. Ale to je subjektivní samozřejmě, ale my v tom představení Vražda krále Gonzaga máme monology o herectví, které vycházejí z nás, takže vlastně to budu trošku opakovat, co tam říkám v tom představení. Já vlastně mluvím o takzvaném jako hustý vzduch, to jsem se to nazval, že se mění ty atmosféry v tom sále, nebo ta pozornost, vlastně i ten pokus tou pozorností, jak říkala Klára v první části, že to jenom, že sem vylezete, se něco změní. Tak my tam na začátku sedíme na těch židlích, je přes nás takový černý lajntuch, takže nevidíme. A když se otevře ta opona, tak já cítím tady prostě, že se něco stane. Takový nápor té pozornosti. Ta pozornost, vaše pozornost je síla. A když se stane, že my zahrajeme něco, co ve vás něco rozezní, tak opravdu se změní atmosféra v sále. Jako, a to je ten hustý vzduch, když je třeba dramatická situace, nějaký zásadní obrat, tak je úplně cítit takový to ticho, to magický ticho. A to jsou tak jako libý okamžiky, kdy ty energie opravdu jsou, že to okamžitě najednou se inspiruje a najednou to začne chodit, najednou se to hraje jako po srsti, ne do kopce, jak říká Klára, ale jako po srsti, vznikají, ty věci vznikají a je to vlastně v součinnosti s váma. A to je pro mě teda to nejcennější. Ale přece, no, ale nedokáže se to, nedá se to vyrobit přece. To musí vzniknout, ale musí být zaděláno, že ta hra je chytrá, nebo moudrá ta hra. My to hrajeme nějak uvěřitelně a něco vznikne, no. Tak promiň, že jste. Ne, to je dobrý, to je dobrý. Ano, ano. A to zná, ale jsem to pochopil dobře, že to je fakt celosoubor, neznamená to, že třeba 9 lidí z 10 řeknou, to bylo úžasné, ale 10 řekne, to dneska se mi to nepodařilo. Ne, ale stává se to, no. Že někdo to takhle cítí úplně euforicky a druhé bude, cože? Bohužel se stává, že někdo přijde, dneska jsem skvělý. A všichni, proboha. Co jsi to tam předváděl? Takzvaně hrál o zlatou tělku, jak se říká. Se utrh, že se předvede. Jako. Takže to je to sporný. No. Jako, že? Děje se to ale tady. Děje se to. A naštěstí je skvělý, že si to tady můžeme říct takhle jako většinou. A někdy se to zaplať pan bude i opačně. Teda já mám tu zkušenost. No. Já to jako třeba na kameru se mi stalo, že jsme točili nějakou situaci a celou tu dobu toho dialogu mi tam běžela myšlenka, to je příšerný, já to zastavím, řeknu stop, tak ne, to si nemůžu dovolit, jsem herec, tak jsme to domluvili, dohráli a šli jsme se podívat takzvaně na kopr, jakože na ten záznam, to je dneska možný. A já jsem na tom načuměl a vůbec to tam nebylo vidět, ten můj souboj, ten vnitřní souboj, naopak to bylo zajímavé, že se tam něco vyšlo. Takže ty vnitřní stavy těch emocí, co tam takhle přichází, jsem strašný, příšerný nebo skvělý, je potřeba pouštět a být co nejvíc v té hře. A třeba při přízracích Ibsenovi se nám tohle tam hodně hrajeme s Marťou spolu a to jsou fakt úžasné věci, že já na něm vidím, že je jinde, že tady že říká text za tu postavu a já na těch očích vidím, že tam není. A pak chvíli se chytne a já jo, super, a za chvíli zase. A pak zase Marta na mě, že jo, říká, to bylo, co dělá, ona je málo prostě. A já úplně, já vím, Martine, já vím, ale já vím.
ale já to neumím změnit. Prostě. Takže takovýhle věci, že hrajete a do toho víme, že pod tím ještě tam běží ještě takovýhle dialogy, jakože... To je třeba zajímavý představení Vina, kterou režíroval Ivan Trojan, a tam vlastně je první část, že poznáte ten herecký soubor, a v druhé části oni hrajou utrpení mladého Vertra. A vy už znáte ty herce a oni hrajou nějaký situace a zároveň víte, že oni něco osobně řeší, a to je přesně tohleto. Jako ještě teda jinak, že to na sebe různě nasedá. No. Zažíval si třeba takovýhle, jako, teď nemusíme dělat nějaký osobní věcí, ale jakože třeba, že to, co hraješ na tom jevišti, ti nasedá na nějakou životní situaci tvojí osobní nebo v těch vztazích, jakože to bylo třeba těžký nebo naopak lehký, že ti to... No jo, zrovna ano, při těch přízracích vlastně tam ta hlavní postava, ta paní Alvingová, najednou, že se rozhodla, že bude žít v pravdě, že řekne, že vyřkne prostě všecky nepravdivý, falešný jako věci, který prostě v sobě má. Takže já jsem jí, v tomhle směru jsem jí hrozně rozuměla, protože tenhle něco takového vlastně prožívám jakoby celý život, nebo od té doby, nebo co jsem si přiznala, že nefunguje to manželství třeba, tak taky najednou se mi otevřeli jako úplně, že se říkala, tak a mám čisto, já mám teď prostě čisto jako, a já můžu začít úplně jako od nuly, i když samozřejmě jako neslo to sebou šílený věci, děti to poznamenalo jako nás, ty všechny jako zúčastnění to poznamenalo, ale teď se ukazuje jako ve výsledku, že to vlastně bylo hrozně dobře. Že ten můj pocit, že to je špatně prostě a že to musím odevřít, že musím vymačknout ten vřet, se ukázal jako, i když to trvalo jako chvíli, jako třeba 2-3 roky to trvalo, tak teď se ukázalo, že to je úplně prostě jako vyladilo se to, je to úplně jako, je to úplně skvělý, no takže tohle jsem třeba strašně rozuměla tý Alvingový, o co jí tam jde, jako o co se snaží a co se v ní asi jako odehrává, takže se to tam snažím do toho jako dávat. Prosím. Chodíte někam se inspirovat, třeba na představení kolegů, kolegyň? Nebo... Chodím. No, mám vždycky takový období v roce, že třeba 3-4 měsíce v kuse chodím do různých divadel a vlastně mě to hrozně mě to baví. Protože to nejlíp vidíte, jako když se na to zase koukáte, tak vidíte ještě jiné věci, vidíte, co funguje, co nefunguje a jaký používá jako mechanismy ten který herec, co tam do toho dává, jestli do toho jde, jestli se mu do toho nechce, jestli jde po povrchu a tohle to všechno tam je vidět a je to úplně úžasný to pozorovat. Jste divák takový trošku jiný, ne? Takový ten kritická tady jako... Jsem kritická, ale zároveň, když je to ono, to jsem zažila pár představení, tak vás to úplně pohltí a vy nestíháte vůbec myslet tady na ty věci. Až zpětně potom říkám, jo, takže to, že si to doma tak jako rozebírám, analyzuju, co mě tam bavilo, proč mě to bavilo, jako co fungovalo, jestli bych si to chtěla zkusit, jestli bych to uměla, tak jestli takhle jako zkusit. No, to se mi děje. Tak já mám ještě jednu otázku. Já bych se chtěla zeptat, jestli spousta profesí, které jako běžní lidi dělají, tak někdy zažijou nějaké vyhoření, třeba v určitém věku nebo po nějaké době, kdy tu práci dělají. Jestli tohle u vás nebo obecně u herců taky jsou takovýhle stavy? No jako když pak smažíte, opravdu jedete seriál, já nevím kolik, 50 natáčecích dní, do toho hrajete, do toho se staráte jako o rodinu, tak jako hrozí to vyhoření, ale tak zase musí, já nevím, já cítím sobě nějaký jako barometr, jako buď to dopustíte nebo ne, anebo víte, bude to trvat čtvrt roku, že si dám takovýhle zápřah a potom vím, že budu jenom hrát a už nic jiného prostě nevezmu, takže chce to s tím takhle, nebo já se s tím ne, snažím jako, takhle jako nakládat. Už jsme v nějakém věku, kdy s tím umíme pracovat, jo? Ale mně se to třeba stalo někdy kolem 40. roku, kdy práci, kterou miluju, jsem z ní odešla, po 5 letech jsem se vrátila a je to úplně jako super. Tak mě takhle pomohly třeba ty dvě těhotenství. Takhle takže jste si dala nějakou dobu pauzu? Jo, jako na 2 roky jsem prostě, rok a půl jsem úplně šla pryč a vlastně mě to udělalo hrozně dobře a těšila jsem se jako na to a vždycky s kolegyněma si říkáme, a ty kluci to mají blbý, oni nejsou těhotní, oni tady prostě musí furt bejt a my si takhle můžeme jako odpočinout, to je skvělý, no. Takže jo. No, hodně herců různě vyhořelo nebo skolabovalo. Ale je to asi jako s každým povoláním, no. Najít tu míru mezi tím příjmem a výdajem.
Asi teda. A tak. Klára to má takhle dobře namíchaný, to je skvělý. My jsme taky rádi, že vám to funguje. Děkuji. Ano. Když vidím ten Birel, byli jste někdy opilí na jevišti? Na jevišti ne. Na jevišti teda ne. To nejde vůbec hrát opilej, žiju. No. Respektive, jde hrát, ale je to hrozný. Je to ale já jsem si vzpomněl na toho Fedotova, my jsme to tady už vzpomínali s Ivanem, trojan, když to byl, protože když jsme zkoušeli toho revizora, tak ten Sergej Fedotov při hlavních zkouškách říkal, tak vy tam furt pijete ty panáky, jo. Chlestakov během monologu vypije 5 nebo 7 nebo kolik a všichni tam furt pijou vodku a on říkal, ale to vy neumíte pít, jako musíte. A donutil nás, že na té hlavní zkoušce se opravdu, jako jsme pili vodku. Takže já jsem jako ten Chlestakov během 20 minut vypil, jestli 3-4 deci vodky, já nevím kolik, prostě hodně. Jo. Nedávali jsme si ty lampy jako té vody, ale v podstatě ten experiment skončil tím, že to fakt nic nepřineslo. Za prvý to nepřijde okamžitě, v divadle se to udělá střihem, že jo, ale to není hned. Člověk vypije 0,5 litru vodky a to není hned, že jo, to jako chvilku trvá, takže až v té šatně po pauze to na mě padne. A on nám pak říkal, no tak jako polný pizdě, což je hrubá nadávka ruská, ale no dobře, pít umíte, ale to divadlo za to nestálo, jo. Ale nicméně jsou herci, co pili opilí a většinou to jsou takový tragikomický historky, no. No. Tak se taková, tak říká, mistře, jak vy to děláte, že vy pijete to víno a přitom hrajete? A on říká, no tak já do divadla dám si 2-3 dvojky vína, perfektně odehraju první půlku, pak si o pauze dám zase 2-3 dvojky vína a perfektně odehraju první půlku. To mně se to nikdy nestalo, teda, že by, já to vůbec bych si nedovolila. Jako... Já teda hrál opilý jednou v životě, v disku. Když jsme měli takový ten poslední týden, když jsou to jsou ty derniéry. A my tam hráli taky malý, jako, takovou malou roli skřítky, takže jsem, jako, a teď jsme tam měli, vlastně do mezi, když byly mezi přestavby, tak my tam na tom. A teď nějak jsem tam udělal velký gesto, jako něco, ahoj, a všiml jsem si, že tam přišel, jak se podívat ten pan Luboš Pistorius, náš šéf ročníku, prostě persona divat, a ve mně úplně zatrnulo, říkal jsem si, tak to mě teďka strašně sežve. Nějak jsme to dohráli, ale mělo to dobrý konec, on potom přišel, říkal, Martine, to jsem neviděl, že jste i komik. Ale občas jsme hrávali v Kocovině, teda, a to většinou ale byly třeba, nebo mám zkušenost jako dobrý představení, že najednou ta Kocovina vás nějak jako uvolní a jdete jako úplně jako někam, kam třeba normálně se vám nepodařilo dostat a to uvolnění najednou přinese úplně nový věci, ale opilej to ne. Unavený herec, dobrý herec, jo, se říká, jo. A to protože nemá energie na nic navíc, takže tam nedělá nic navíc, ale někdy to může být unavený herec. Hrez na nic. Ještě někdo se má otázku? No, prosím tě, tak máme tady 37 tvojich rolí. Je nějaká teda, tak když teď v tuhle chvíli, vím, že to nefunguje, ale je něco, co třeba na co fakt ráda vzpomínáš z toho, třeba už co nehraješ teďka momentálně? Na Idiota, to jsme hráli spolu. Děkuji, já nebyl idiot. To byl Pája Šimčík. No vlastně každá mi něco dala, já to neumím říct. A nebo takhle. Vlastně možná jinak, jako třeba prošlo tady hodně různých režisérů, různý metody toho přístupu k divadle. Je nějaká metoda toho, jak se k tomu přistupuje? Větší drill, nebo naopak větší svoboda, jako tvořivost, improvizace, nápady, co ti tak sedí? Ono to bylo vždycky ruku v ruce s tím, jak já jsem byla schopná jako něco tvořit, protože když jsme začínali, tak já jsem opravdu nevěděla vůbec, jak to mám dělat, co mám dělat. Já jsem si původně, když jsem šla na tu školu, tak já jsem si myslela, že mi někdo řekne, jak to mám říct a já to tak řeknu. To nějaký jako tvůrčí proces, že já bych do toho měla nějak, to šlo úplně mimo mě, to jsem vůbec takhle jako neuvažovala. Takže já jsem postupně objevovala vlastně vůbec, co toto herectví znamená. Že, jak říkám taky v tom jednom představení, pro mě to bylo jako, že to je jako, že se člověk předvádí a něco napodobuje.
já jsem vůbec netušila, jako co to obnáší. To teprve až jako postupem času jsem objevovala díky tomu, že fakt jsem to chtěla ale objevit a že jsem prostě chtěla být jako nejlepší prostě a chtěla jsem být přesná a chtěla jsem být autentická, tak díky tomu postupně a děje se to vlastně furt, nemám to ještě jako, není to hotový prostě teď koně, jsem jenom v nějaký jako fázi, kdy třeba už vím, že něco jako funguje, vím, jak už se sebou jako pracovat, ale pořád a podle mě nebude to nikdy jako hotový, podle mě to bude, dokud budu prostě hrát, dokud budu žít, tak se to bude pořád nějak jako vyvíjet a budu to nějak objevovat, co to herectví vlastně znamená a co to je, takže ta spolupráce s těma režisérama se odvíjela od toho, jak já jsem byla schopná jako spolupracovat, jak já jsem byla, co jsem byla schopná do toho dát, jak jsem byla schopná jako tvořit, jak jsem byla schopná je jako poslouchat a vnímat a reagovat na jejich připomínky, což ne vždycky prostě jako šlo, že měla prostě nějaký svůj strop a prostě přesto to prostě jako nešlo, no. Takže od toho se to odvíjelo. Jsi tady v divadle 25 let, 26 už skoro, dovedeš si představit, že tady budeš ještě jednou tolik třeba? Nebo vůbec v divadle? Přemýšlíš takhle do budoucna? Moc ne. Ale jako umím si představit, že ještě tady budu, že ještě to tady pro mě má smysl, jako ještě mě to vlastně baví tady jako s kolegama, s vámi se povídat, jako setkávat se na tom jevišti a je to vidět i na těch hrách, které teď hrajeme, že je tam pořád nové věci, jakože tam jsou pro mě, že mě to prostě pořád baví. Myslíš, že ten lísteček, co ti přistál do té tašky, že to opravdu byla jako osudová věc, jo, která byla v pořádku? Jo, teď to takhle vnímám. Cítím ještě, že mě to možná ještě hodí ještě někam jinam, nebo ještě možná budu dělat jako něco jiného, ale myslím si, že pořád ještě, nebo bude to nějak souviset s tím herectvím, nebo s tím prací na sobě, nebo s tím kontaktem jako s lidma a tímhle směrem, že to půjde. Teď trošku zhousnul vzduch. Cítíte to, no. Tu změnu? No, to jsou krásné věci. No, já myslím, že bychom to mohli tímto pomalu, ale jistě uzavřít, pokud nemá ještě někdo poslední. Já bych se ještě chtěla zeptat, co vás teďka čeká třeba v tomhle roce, jak nějaký natáčení, nebo co se chystáte dělat, co bude novýho pro vás v tomhle roce? No, měla bych točit štědrovečerní pohádku, pak bych měla točit jeden film a seriál bych měla točit. Jak to, že to nevím? Jako umělecký šéf. Takhle něco se jako takhle jako... Rýsuje se něco takového. Ještě nejsou termíny, nic. To je bohužel v Devickém divadle pořád stále gradující téma, protože tím, že jsou ty herci žádaní v těch filmovacích produkcích, což je skvělý, jakože se i vydělají, ale stále těžší to divadlo dát dohromady, abychom se vůbec sešli. Protože herec není tak úplně pánem svého času, bohužel, nedá se to naplánovat, ale my to potřebujeme naskoušet, jo? No. Tak a na tom divadle máte nějakou novou hru, kterou budeme zkoušet? Jenom teď na premiéru hra 50, Petra Zelenky, o krizi středního věku. A bude zkoušet David Ondříček, tam Klára nebude. Tam já nejsem. A na podzim... Vlastně asi to můžu prozradit, ale ještě nevíme titul, bude zkoušet Jirka Havelka a pak Michal Vajdička. A to je v procesu, co? Tady to vzniká tak na poslední chvíli. Protože tím, že toho neděláme tolik, tak je to těžší volit co. A je to stále těžší a těžší. Já vám děkuju za pozornost, že jste přišli. 17. února tady budu mít jako hosta Michala Vajdičku právě a Daniela Majlinga, což je takový duo, režisér a dramatik, dramaturg. Michal Vajdička byl přede mnou 2 nebo dokonce 3 sezony uměleckým šéfem. Je to vynikající režisér, byl potom uměleckým šéfem ve Slovenském národním divadle a teď hostuje různě po Čechách. A Daniel Majling tady, oni tady vytvořili v Devickém divadle představení Ucpaný systém, právě dělali Racka, dělali Vzkříšení a teďka každý má svou pravdu, takže opravdu je to skvělé. Tak budeme se zase bavit o tom divadle z jiného úhlu, ve smyslu dramatik, dramaturg, režisér, umělecký šéf, tak vás tímto zvu. A v březnu, myslím, že 30. přijde Honza Vondráček, což je jeden z těch, co tu byli předtím a nyní jsou teda v tom divadle Dlouhé a budeme se bavit i o té éře Davidského divadla předtím, než sem právě přišla Klára a spol. Takže vás tímto zvu.
jsem rád, že jsme se sešli dneska v takové euforické době po té sobotní volbě. Tak doufám, že i v tom únoru a březnu to bude pokračovat a že ta spolupráce ve společnosti a ten respekt a ta pravda a i ty hodnoty, o které nám také jde, že budou stále více rezonovat a že si užijeme hezké večery nejenom v divadle, ale všude ve společnosti. Děkuju Kláře, že přišla, pozváme pozvání. Zdravíme Veroniku, která se léčí. A přeju vám ještě hezký večer. Děkujeme. Kolegama říkali, kolik času v životě člověk proklaněl. Vezmete, že máme za sebou řádově 3 až 4 tisíce představení, tak krát třeba těch 5 minut, to je docela dlouhá doba, ale příjemná, že?